požádal o stišení v sále, abychom mohli přikročit jednání dnešního zastupitelstva. Chtěl bych vás zde všechny uvítat. Upozornil bych, že celé jednání je nahráváno na mikrofon. Pořizuje se tedy zvukový záznam, pokud někdo požaduje, aby bylo jeho vystoupení zachyceno doslovně, poprosil bych, aby na to upozornil předem. Návrhy usnesení nebo pozměňující návrhy podávejte prosím nejprve ústně a pak i písemně v žlutých formulářích návrhovému výboru a rovněž interpelace podávejte prosím také písemně na formulářích, pokud možno na konkrétní osobu, odbor, komisi nebo výbor. Potřebné formuláře máte na stole sebe nebo návrhového výboru. Občané, kteří by chtěli hovořit a přihlásit se do diskuze, prosím, aby v souladu s jednacím řádem prokázali místní příslušnost městské části pracovnic organizačně administrativního, a to před dažením občanského průkazu nebo dopisu z katastru nemovitostí. Přihlášku do diskuze k projednávaným bodům podávají občané v souladu s platným jednacím řádem písemně na formuláři, který je k dispozici u prezence a u návrhového výboru. Vyplněnou přihlášku občané předají návrhovému výboru. Konstatuji, že jsme usnášení schopní, čili teď bychom měli vlastně první hlasování, kdyby se dovolil navrhnout na ověřovatele zápisu paní zastupitelku Pesníkovou a pana zastupitele Zeleného. Jsou k tomu nějaké připomínky? Nejsou, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Pro 28, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Dále bych navrhnul návrhový výbor, jeho složení, které by mělo pracovat ve složení pan zastupitel Kubisu, pan zastupitel Krejčík a pan zastupitel Drha. Osvědčení harcovníci. Jsou nějaké připomínky, návrhy, doplnění? Nejsou. Budeme hlasovat. Pozastupitelého signálu, kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 27, návrh byl přijat, poprosím návrhu výbor, aby zaujal svá místa u stolku návrhového výboru a pak budeme dál pokračovat. Zaujal své místo. Nejdříve tedy, ještě než schválíme program, bych vám chtěl informovat, že jsme získali ocenění přívětí úřad roku 2018 v rámci Prahy třetí místo. Za to bych chtěl poděkovat jak panu tajemníkovi, všem zastupitelům, všem úředníkům. Velice děkuji, vážíme si toho. Tak, navržený program, tak jak máte před sebou, navržený radou, nemám žádné indicie, že by požádám nějaké doplnění nebo vypuštění bodu, čili otevírám rozpravu programu. Nikdo se nehlásí, uzavírám rozpravu, budeme po zaznění zvukového signálu hlasovat. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 29, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Děkuji. Teď tedy pojedeme podle schváleného programu. Prvním bodem je volba předsedících obvodního soudu pro Prahu 5, tak jak bylo navrženo předsedou soudu. Otevírám k tomuto bodu rozpravu. Uzavírám rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel.
29 pro, děkuji, návrh byl přijat. Bude číslo 2 rozbor hospodaření městské části za první čtvrtletí roku 2018 a účetní závěrka za první čtvrtletí 2018. Materiál prošel finančním výborem, byl řádně projednán v radě. Chtěl bych zdůraznit, že tak jako každý rok to čerpání v tom prvním čtvrtletí je samozřejmě nižší, zhruba ve výši 10,5% celoročního objemu, ale je to z toho důvodu, že vlastně ty akce nabírají a následně pak dochází k čerpání a dočerpávání v těch dalších obdobích, těch dalších čtvrtletích, které následně bude to zastupitelstvo nebo zastupitelstvo jiné potom projednávat. Otevírám rozpravu, do které je přihlášený zastupitel Zeman. Dobrý den. Souhlasím s tím, že výbor rozpoření probíhal zhruba podle plánu. Jsou tam samozřejmě jisté vedy podílu pětí rozpočtu, fakturační, odpisové, sezónní a podobně. Co mi s čím mám určitý problém je, že je velmi nízké čerpání nákladů na sociální péči mimo středisko-sociálních služeb. Druhá věc je tam ve školství je velmi nízké čerpání, myslím, odbor školství, údržby a opravách. Ovšem situace jako je třeba do základní školy Jarského v protiletečně zatéká, což je tam dlouhodobý problém a pořád se neřeší, tam se, kdy tady bude zjednána náprava. Samozřejmě toto všechno, jak už jsem zmínil v tom úvodním slově, bude následně v rámci toho celého roku dorovnáváno. Pan zastupitel Petříček. Možná to od 2 a 3 dohromady, jenom takovou připomínku malou. Uklad na ty částky a musím se zastavit u rozpočtu pana místa starosty Jaroše. Chci zpochybňovat pohledný úmysl těch akcí, které pořádá v průběhu celého našeho mandátu. Už beseda před volbami do poslanecké sněmovny s panem Dolínkem tady u nás byla u mě na hraně. Teď je to několik akcí těsně před volbami v září, který se budou pořádat a bych chtěl poprosit všechny subjekty, který tu máme na Praze 13, aby jako dodržovali nějakou férovou politickou soutěž. To je všechno. Děkuji. Já s tím vaším závěrečným, s tou připomínkou se naprosto stotožňuji a podporuji. Pan zastupitel Jaroš. Tak dobré dopoledne, vážené dámy a pánové. Já jsem trošku rozpačitý, pane kolego, protože nevím, jestli sledujete tedy, co odbor sociální péče dělá pro ty seniory, dělá to celý půl roku, nevím, kde jste přišel na to, že to bude zrovna v září, jako jsou to akce na druhé pololetí. Kdykoliv, kdokoliv ze zastupitelů se těch akcí může zúčastňovat, že jste se nezúčastnil, za to já nemohu, příště vám pošlu teda speciální písemnou pozvánku. A nebo to můžeme udělat tak, že seniorům řeknu, že v září úplně nebudeme nic dělat, protože kolega Petříček si to nepřeje. No, takže já si myslím, že když se ty akce dělají 4 roky, tak jako může přerušit na září, jestli chcete dělat je od října, ale jako zase to bychom museli až teda jako dejte požadavek od 7. října, protože obě jsou 5. 6. 7. neděle, tak to asi taky nebudeme nic dělat, tak můžu začít od 8. Děkuju. Tak, děkuji. Dále do rozboru hospodaření nemám nikoho přihlášeného, čili budeme hlasovat. Po zaznění zvukového signálu je prosím pro, kdo je proti a zdržel se. Pro 19, proti nikdo, zdržel se 9, návrh byl přijat. Děkuji. Bod číslo 3, rozpočtové změny za měsíc duben a květen 2018. Všimněte si samozřejmě, že to navýšení je v poměrně velké výši. Je to mimo jiné z toho důvodu, že jsme byli úspěšní v získávání finančních prostředků z magistrátu, ať už na školství nebo na životní prostředí. Za to bych chtěl poděkovat kolegům a všem těm, kteří se o to zasloužili. A otevírám tomuto bodu rozpravu, je přihlášena paní zastupitelka Drhová. Dobré dopoledne. Já mám připomínku k rozpočtovým opatřením 58, 59, 60. Navážu vlastně trošku na to, co tady říkal pan zastupitel Petříček. Protože když se podíváme na rozpočtové opatření číslo 58,
tak je to navýšení finančních prostředků z výherních hracích automatů. A je to v podstatě na zajištění právě těch aktivit pro seniory a matky s dětmi, které bude organizovat kancelář pana místostarosty Jaroše. Jedná se o koncerty živé hudby, výlet na hrad Šihl v září 2018, výlet parníkem po Vltavě v září 2018. Já si taky myslím, že prostě ten volební cyklus, žijeme v nějakém volebním cyklu. No. Tudíž pokud myslím si, že pokud by to, takovéto akce byly organizovány prostě z prostředků nějaké kandidující politické strany, je to v podstatě otevřená volební kampaň, tak asi prostě to si každý může dělat, co chce, ale jako financovat takovéto aktivity vlastně 14 dní před volbama z veřejných zdrojů si myslím, že není opravdu, jako, že přijde mi to přes čáru. My to dostáváme na vědomí, já se k tomu takto vyjadřuji. Další tedy je rozpočtové opatření číslo 59, které v podstatě Rada městské části rozhodla zase o navýšení finančních prostředků z výherních hracích automatů na různé sportovní aktivity. Jedná se o 48 dotací, máme to v té přiložené tabulce. Zase, my opakovaně vlastně říkáme, že se nám tento způsob absolutně netransparentního rozdělování peněz tím, jako já bych řekla, vybraným funkci organizacím skutečně nelíbí. Je to takovou jako tu 30 tisíc, tu 100 tisíc. Já nechci teď ty organizace jmenovat, ale mám pocit z té účasti tady a z toho, jak ty hlasování dostáváme, že jsou tady prostě preferované organizace, které dostávají více. Zároveň se chci optat, my jsme se bavili o podpoře těch volnočasových aktivit, kdy vlastně jsem očekávala, my jsme očekávali, že teď v červnu budeme schvalovat příspěvky na organizace nějaké sportovní, ty volnočasové, kdy běžela nějaké grantové řízení, takže to je můj konkrétní dotaz na pana starostu, kdy se to bude schvalovat, protože vždycky tradičně jsme to schvalovali v červnu a vlastně na to minulé zastupitelství jste přislíbil, že dokonce tentokrát se nebude seškrtávat těm organizacím, to znamená, nebudou dostávat těch 3 až 5 tisíc, jak to bylo v minulých letech, ale dostanou tu plnou částku, těch 15, 25, 30 tisíc. Takže to je konkrétní dotaz. A to je asi vše. Děkuji. Děkuji, takže je přihlášen pan místostarosta Jaroš, pak pan zastupitel Mareček. Tak dobré dopoledne ještě jednou, tak paní kolegyně, ještě jednou. Ty akce pro ty seniory se dělají celoročně. Já si nedokážu představit, že těm seniorům řekneme, vážení přátelé, určitá část zastupitelů si nepřeje, aby prostě ty akce pro vás se konaly, protože někteří se domnívají, že tam probíhá volební kampaň. Jestli jsme dělali celoročně 4 roky volební kampaně, já nevím, já si myslím, že to tak neberu. Pro vaši informaci, v tomto pololetí se konaly tuším 4 ty koncerty živé hudby ve Spolkovém domě. Průběžně se dělají akce ve spolupráci se střediskem sociálních služeb. Dělali se 2 výlety do Nelohozevsi, 1 do Blatný a tak dále. Já nevím, co na to vidíte jako předvolebního. Jestli máte starší rodiče, víte, že všichni seniori jsou v červenci a v srpnu na chatě, na chalupách. Jestli chcete, já to kvůli vám udělám v červenci nebo v srpnu, aby to nebylo před volbama teda. Jako já tomu fakt nerozumím. A ten zdroj financování je jasný, tak jestli to nevíte, tak samozřejmě výnosy z výherních automatů se rozdělují 1/3 na sociální účely, 1/3 na školství, 1/3 na sport a kulturu. Já nevím, co na to není jasný. Děkuju. Děkuji, já jenom pro doplnění. Pan místostarosta chtěl jet na zámek Švihlo v lednu, ale když tam přijel, tak ono bylo zavřeno. Tak pan zastupitel Mareček. Pěkné dopoledne. Já asi bych zopakoval vlastně slova pana místostarosty Jaroše. Poznamenal jsem si tady jednak, že ty peníze dostávají z výherních automatů, což jsou finanční prostředky vázané do sociálních služeb, to znamená, že my je používáme.
tyto věci, co se tady dějí, protože já si to pamatuju i za mě, 4 roky předtím, 4 roky v podstatě se dějí teď, nikomu to nikdy nevadilo, vadí to teďka. Navíc na všechny ty akce jsou zastupitelé zvláni a můžou se tam podívat. To, že tam chodí omezený počet zastupitelů, to už je věc v podstatě vašich politických stran. Děkuji, pan zastupitel Drábek. Dobrý den, vážené kolegyně, kolegové. Já v podstatě pan Jaroš a pan Mareček řekli většinu věcí, který bych řekl taky. Určitě mě nemůžete podezřívat, že kopu za ČSSD. To teda opravdu ne. Nicméně, k tomu číslu 58. Lituju ty politické strany, které jsou závislé na 200 hlasech seniorů, opravdu. Těch je mi hrozně líto. A těm ostatním bodům doporučuju opozičním zastupitelům, aby se dostavili občas na finanční výbor, kde se řeší tyto dotace pro sport a zjistili, jakým způsobem a netransparentně to tam rozdělujeme. To bych doporučil. Děkuji. Zastupitel Hruňák, když se něco řekne, děkuji. Já bych se rád tam dostavil, protože jste mi minule vyhodili. Protože jste přišel v neděli. Tak, pan zastupitel Bobisu. Ten omyl, já jsem se spadl. Ten přístroj. Jo, tak pan zastupitel Krejčí. Já bych se chtěl jenom... Vy jste mačkal Bobisu, da? Že pan zastupitel Krejčí. Dobrý. Já jsem se dostal do toho teďko vážně. Mě tam nevadilo včetně vystoupení pana Drábka, že hovořil opoziční zastupitelí. Já jsem člen sociálního výboru a na ty akce pravidelně chodím a nepovažuji to za levný kampaň. A navíc jsem můžu říct, že jako opoziční zastupitel se s tím stotožňuji a nejsem proti. Tak bych prosil, aby se více specifikoval, koho myslím. Děkuji. Tak, děkuji. Zase se vrátíme na zem k projednávanému materiálu. Ještě pan zastupitel Drábek. Já se tímto omlouvám normálním opozičním zastupitelům. Děkuji. Paní zastupitelka Drohová, technicky. Já jenom jsem chtěla, aby se nezapomnělo na tu moji otázku ohledně těch volnočasových aktivit, protože teď jsme dostávali ty sportovní, tak kdy se budou schvalovat ty granty, ta podpora těch volnočasových. A proč se teda neschvalujeme teď v červnu, jako to bylo každý rok? Každý rok se dobře v září jezdí na Švihov, ale každý rok se v červnu schvalují volnočasové aktivity. A letos se jede jenom na Švihov. Volnočasové aktivity se již schvalovaly, proběhlo jednání komise a myslím, že dokonce už to bylo i v radě. Takže zastupitelstvo to dostane následně na vědomí, ale v tom druhém čtvrtletí letošního roku. Proto to tam není v tom prvním čtvrtletí. Pan zastupitel Zeman. Jo, kdyby mi kolega Drábek vysvětlil, co je normální nebo obyčejný opoziční zastupitel. Děkuji za připomínku. Tak, dále, nemáme nikoho do rozpravy. Občan, ano. Poprosím, pan Filip, poprosím, aby dostal mikrofon. Tam máte mikrofon, poprosím o vaši připomínku. Tak, dobrý den, moje jméno je příjmení Filip, já to musím říkat tímto způsobem. A chtěl bych říct jenom tolik, já jsem na zasedání zastupitelstva poprvé, a svým způsobem musím reagovat na vystoupení pana Petříka a paní Drhové, protože já jsem členem jednoho z klubů seniorů, který jsou registrovaný v Lukáši. A musím se zastat pana místostarosty Jaroše, protože až nechutný, jak se do něj navážíte, ano. Ty aktivity pro seniory jsou skutečně dělány celoročně. To není žádná politická agitace teď v tom, že 5. 6. října jsou volby. Já jsem členem klubu už téměř 3 roky
a můžu říct, že skutečně ty aktivity se dělají celoročně. A já jsem jeden z nejmladších seniorů vůbec v těch klubech, který tady na Praze 13 jsou. A přijďte se tam někdy podívat na ty babičky svým způsobem, protože je tam převážná většina žen, jak ty aktivity pro ně jsou přínosem. Protože to je mnohdy pro ně, protože jsou většinou samotný muž, protože po manželi přišli, protože víme, že ženy se dožívají vyššího věku. A skutečně všichni členové klubu se těchto aktivit, co městská část, potažmo pan Jaroš a sociální výbor pro ně dělá. To je jenom na vysvětlenou. Takže bych poprosil, abyste příště řádně vážili svá slova. Děkuji za pozornost. Já děkuji a věřím, že jednání zastupitelstva budete referovat v klubech. Tak, dále hlásí se někdo do rozpravy k rozpočtovým změnám? Nevidím, není ani návrh nějakého usnesení, proto bychom hlasovali o navrženém usnesení po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 20, nikdo proti, zdrželo se 11. Děkuji. Bodem číslo 4 jsou informace o zhodnocení peněžních prostředků městské části Praha 13, materiál, který přichází každé zastupitelstvo, aby bylo informováno o stavu finančních prostředků na našich účtech. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, jak se zdržel? Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Bodem číslo 5 je informace o provedených kontrolách a auditu úřadu městské části za první pololetí roku 2018, kde audit nezjistil žádné skutečnosti, které by vedly ke zpochybnění oprávněnosti čerpání použití poskytnutých finančních prostředků. Otevírám rozpravu k tomuto bodu, končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Bodem číslo 6 je změna účelu využití finančních prostředků z prodeje bytových jednotek, kde navrhujeme dát za prvé spoluúčast na výstavbu kuchyní jídelny v areálu základní školy Kuncová, kde dostáváme velmi vysokou částku a je třeba samozřejmě, abychom ji nějakým způsobem spolufinancovali. Potom dále bychom chtěli peníze na projektovou dokumentaci, na vznik nových učeben a bytů pro pedagogické pracovníky. To znamená na vytvoření projektové dokumentace, abychom mohli žádat o finanční prostředky z jiných zdrojů. To je k tomuto materiálu. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji. Bodem číslo 7 je žádost na dotace na rozvoj sportu, kdy výše zmíněné nebo v usnesení zmíněné sportovní kluby žádají o finanční prostředky, které jsou zde rozepsány s tím, že nic jsme nekrátili, nenavyšovali, nevyškrtávali, neměnili a finanční prostředky z výherních automatů na to máme, proto navrhujeme takto materiál schválit. Otevírám rozpravu, paní zastupitelka Vrhová. My jsme chtěli požádat, jestli by v tomto tisku jsme mohli hlasovat odděleně o těch jednotlivých částkách. A dopředu vlastně jsem chtěla oznámit, že máme poměrně problém s tou podporou Judo Dahle Štěchovice ve výši 200 000 korun, kdy vlastně v něm aktivně zapojeno pouze 9 dětí z Prahy 13. A když se podíváme na to zdůvodnění, na co je ta dotace určená, tak pomůže při zajišťování a zvyšování odborné způsobilosti a kvalifikace trenérů a závodníků formou různých odborných školení, seminářů a kurzů. Dovedete si představit, co se pod tím může a nemusí skrývat.
rozhodně si nemám pocit, že to jsou peníze, které jdou na přímou podporu dětí. 200 tisíc v rámci toho, co městská část je ochotná na aktivity na podporu dětí dávat, je vlastně enormní částka, protože řada organizací tady žije s podporou 3 až 5 tisíc, případně 10 tisíc. A tady najednou máme prostě 200 tisíc do Štěchovic na školení trenérů. Takže to je dost zásadní pro nás výhrada. Problém jsme měli i s podporou sportovního klubu Hala Lužiny, ne, že bychom jim to nepřáli, ale bereme to trošku jako znevýhodňování opravdu jednoho subjektu, kde už jsme nás do sportovního, na posilovnu, vlastně do vybavení posilovny Halu Lužiny nějaké přímé peníze dávali. Teď je to další částka, výše 253 tisíc. A jenom se tak jako ptáme, proč vlastně dostává zrovna sportovní klub Hala Lužiny a proč nedostávají jiné posilovny, které tady taky jsou. To je prostě komerční aktivita, takže je to z našeho pohledu trošku zvýhodňování vlastně jednoho podnikatele tady na Praze 13. Ale to zásadní, co jste tedy chtěli požádat, je, jestli je možné opravdu o tom hlasovat. Děkuji, dále pan zastupitel Krejčík. Ještě jednou dobrý den, já jsem jenom chtěl hlásit střet zájmu. Nebudu hlasovat. Děkuji. Takže teď je tady návrh na oddělené hlasování v tomto materiálu, takže bez rozpravy budeme hlasovat o tom, jestli kdo je pro oddělené hlasování, kdo je proti, kdo se zdržel, po zaznění zvukového signálu. Kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 5, proti 13, zdrželo se 12, návrh nebyl přijat, teď budeme hlasovat po materiálu jako o celku, po zaznění zvukového signálu. Kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 25, nikdo proti, zdržel se 5, děkuji, návrh byl přijat. Osmička, ano? Paní zastupitelka, ano? Chcem požádat ještě, jestli by ta debata k tomu, kdo to naše zdůvodnění mohlo být v tom zápisu doslovně. K bodu číslo 7. Čili je tady žádost? Ta argumentace, proč vlastně jsme se zdrželi, aby to bylo jasné. V jednacím řádu sice je uvedeno, že pokud zastupitel chce, aby jeho proslov byl zaznamenán doslovně, nechť na to předem upozorní. My se samozřejmě budeme snažit, aby to tak bylo a vnímáme, že jste odbor organizační zaznamenává, že jste o to požádala dodatečně. Tak, bod číslo 8, dotace státního rozpočtu na výkon sociální práce s výjimkou agendy sociální právní ochrany dětí pro rok 2018. Poprosím pana místostarostu Jaroše, jestli si vezme úvod. Já se omlouvám za tuto formu tohoto materiálu, nicméně nic jiného by nezbylo, pokud bych nemusel požádat, jinak bych musel požádat pana starostu o svolání mimořádného zastupitelstva. Jde o to, že tentokrát ministerstvo práce a sociálních věcí se opozdilo s poskytováním dotací. A já bych tímto chtěl požádat zastupitelstvo, aby vyslovilo podobně jako rada souhlas s tím, aby jsme zmocnili pana starostu k podpisu těch prohlášení a těch smluv po té, co tu dotaci obdržíme. Jinak v té důvodové zprávě je, že za loňský rok jsme obdrželi dotaci v výši 1 176 290 Kč a já očekávám, že v tomto roce ta dotace bude obdobná. Bohužel to vyrozumění nedorazilo a zároveň ministerstvo práce a věcí tam má, že je potřeba to prohlášení podepsat do 30 dnů. Jo? Takže z toho důvodu, abychom nemuseli zvolávat mimořádné zastupitelstvo, se vlastně požádat, zda by jsme toto schválili na tomto zastupitelstvu. Děkuji. Děkuji. Takže otevírám rozpravu k bodu 8. Nebo tak končím rozpravu k bodu 8. Budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel.
pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Tak, děkuji. Bodem číslo 9 jsou připomínky městské části Praha 13 k metropolitnímu plánu. Já bych si dovolil k tomuto mít možná trošku další úvodní slovo, než bývá zvykem. Chtěl bych říci, že v materiálu máte v tom původním, které jste obdrželi v řádných termínech stránek aktivně schválený radou, jste obdrželi materiál, kde návrh usnesení zní, schvaluje městská část připomínky k metropolitnímu plánu a je tam bod 1 až bod 8. V mezidobí, protože ten materiál samozřejmě je velmi důležitý, ať už pro hlavní město Prahu, tak pro občany městské části Praha 13, proběhla další jednání i po jednání rady městské části, kdy napříč politickým spektrem, ať už opozice nebo koalice, jsme se shodli na bodech, které jsou zde předloženy na stůl jako připomínky městské části k návrhu metropolitního plánu doplnění, kde ten úvod je, že městská část Praha 13 zásadně nesouhlasí s koncepcí podoby metropolitního plánu, způsobem a načasováním a formou připomínkového řízení. Dále to již nebudu číst, jenom bych chtěl, abyste si případně doplnili v té poslední větě před slovo připomínky, slovo zásadní připomínky, čili že uplatňujeme uvedené zásadní připomínky. Tam jsme se shodli na bodech, které schválila rada a následně ještě další 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bodů. Takto jsme si to odverifikovali, tuším, že předčírem, nebo včera, vlastně, pardon, včera, ale následně jsem ještě zaznamenal, že přišly nějaké připomínky a ty připomínky, musím říci, že teda nebyly konzultovány, respektive měl jsem s paní zastupitelkou Drahovou včera telefon, že ještě chtějí nějaké doupřesnění. Tam si troufám říci za sebe, že ty připomínky jsou na jednu stranu velmi detailní nebo velmi podrobné. Myslím si, že tak, jak je vždycky říkáno, že by bylo potřeba, aby proběhla nějaká na to důležitá debata a to skutečně neproběhla, čili tam já vidím, že je to trošku v rozporu s tím, co jsme se vlastně i dohodli na těch prvotních jednáních, jak se říká, ďábel se může skrývat v detailech, a když tady vidím, že bychom se možná měli přihlásit k tomu, že bychom přehodnotili výškovou regulaci, aby bylo možné individuální posouzení lokálních dominant a podobně, tak tam vidím, že by trošku to mohla být past na nejenom nás, ale i na občany Prahy 13. Čili tam říkám, že s tím mám teda docela zásadní problém. To je moje úvodní slovo a technicky paní zastupitelka Toulová. Dobrý den, dámy a pánové, já chci jenom poprosit, jestli jste vítal, se rozklo verifikované připomínky jsou do bodu 9, prosím. Ne 8, ale 9. Verifikované připomínky byly do bodu 16, nicméně pak nám přišel ještě další doplněk od Zelených a Pirátů, a to řeknu úplně na rovinu. My jsme se nějakým způsobem dohodli s paní zastupitelkou Drhovou, s tím, že i jejich body, to znamená 10 až 16, by byly zakomponovány, to já jsem udělal. Včera mi paní zastupitelka Drhová telefonovala, že ještě přijde něco k obecným připomínkám. A tak, jak jsem se na to měl možnost podívat, na ty další připomínky, tak se domnívám, že vlastně jsme možná jednali zbytečně, protože tam já vidím, že to je vlastně proti celému tomu zájmu, co jsme tady říkali, protože když to jenom tak, že na jedné straně paní náměstkyně Kolínská na všech těch sezeních, které byly, prohlašuje, že by mělo dojít k zahušťování zástavby a mělo dojít k zastavování těch volných prostranství uvnitř sídlišť. A pak tady dostanu tento materiál, tak se přiznám, že trošku to jde i možná v duchu toho, protože říkám, když tady, že by byly třeba možné výjimky a umístit dominanty, tak to vidím, že není úplně optimální a skutečně nad tímto materiálem minimálně by to chtělo mnohem delší debatu, a ne, že přijde pár hodin před zastupitelstvem. Pan zastupitel Zeman. Vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, vážené úřednice, vážení úředníci, vážení občané, hosté. Projednáváme teď jeden z nejdůležitějších bodů toto zastupitelstva, návrh takzvaného metropolitního plánu Prahy
16.2.18. Takzvaný metropolitní plán Prahy podle svého otce, tehdejšího prvního viceprimátora Prahy Tomáše Hudečka z TOP 09, má zásadně ulehčit developerům, aby mohli takřka kdekoliv stavět, co uznají za vhodné, aby při prosazování svých záměrů často rozporu veřejnými zájmy nemuseli příslušné politiky úředníky uplácet. Klasika je možné upravit na všechnu moc developerů. Zkušený tým územních plánovačů na Kypru byl kompletně nahrazen týmem převážně mladých neskušených pod vedením Andreje Kráského, kteří vesměs návrh metropolitního plánu zpracovali ze svých kanceláří, chodit do terénu a zjišťovat reální stav a potřeby jednotlivých lokalit od některých přežitek minulých dob, ignoroval odbornou veřejnost, ignoroval jednotlivé městské části Prahy, ignoroval občany. Tomu odpovídal předložený návrh metropolitního plánu. Metropolitní plán má vzory ve Vídni, Mnichově, Berlíně a podobných městech. Jde o města působící v odlišném právním prostředí, kde územní plánování využívá více vrstvé územní plány. Hudečkem slibované přizpůsobení zákona územní plánování a stavebního řádu potřeba metropolitního plánu Prahy se nekonalo a podle všeho konat nebude. Zákon o územním plánování a stavebním řádu byl, je a bude nadřazen územnímu plánu Prahy i tzv. Pražským stavebním předpisům. Je metropolitní plán Prahy připraven rozporu s platnou legislativou, takže ho MMR bude muset v případě jeho schválení zrušit, kdy zvarovné dopisy tehdejší ministryně pro místní rozvoj Karly Šlechtové, primátorce Prahy Andreje Krnáčové, nepředstavují žádný problém. Návrh metropolitního plánu počítá s dalšími 400 000 obyvateli, což je nepřijatelné. Základní myšlenka metropolitního plánu Prahy je zahušťovat a ještě ho zahušťovat stávající, často bez tak předůzkou zástavbu. Záhada zahušťovat, kde se dá, například opuštěných průmyslových a jiných areálech, kde se nedá, například na ucelených sídlištích a velových čtvrtích, se od doby schválení zadání metropolitního plánu nezměnila. Po volbách v roce 2014 nedošlo k obratu. Nový mírně levicový kritický zelený viceprimátor pro území pan Matěj Suměcký byl brzy odvolán a po půlroční krize ve vedení hlavního města na jeho místo v prosazování metropolitního plánu pokračuje zelená Petra Kolínská, byť v posledním období je otázkou, za příklad metropolitního plánu Prahy řídí paní Kolínská nebo paní primátorka. Zahušťování stávající výstavy má paní Kolínská za naprosto nezbytné, jak mi potvrdila na nedávné diskuzi k metropolitnímu plánu uspořádané preskou s pobočkou Společnosti pro trvalý život. I když se zahušťování výstavy možná i sníží závody zemědělské půdy a stají se ušetřené technické infrastruktuře, ochrana životního prostředí, na to s udržitelností to nesouvisí, respektive jde proti nim. Dokládají to i občané nejen Prahy 13, kteří se proti takové praxi hromadně bouří. To je autorům metropolitního plánu Prahy lhostejné, oni slouží developerům. Je metropolitní plán Prahy byl připraven v rozporu s potřebami efektivního rozvoje Prahy, v rozporu s zdravým rozumem a v rozporu s dobrými mravy, kým nevadí. Hlavně je, se kým musí návrh metropolitního plánu řádně demokraticky projednat, jak to nás požaduje kolegyně Zelená zastupitelka Zelená Drhová. Zadrhová dává Prahu 6, městskou část, která incidentem nejvíc tří občanů nižší životní prostředí, BIS prosazovaná nová přistavací dráha BIS na letišti v Ruzině směrem k městu, jejich případnou výstavu si nadměrným hukem zle odnesou občané sídliště Dědina, Nebušic a další, BIS prosazování nižšího okruhu Prahy nešetrné trase přes Udol, či 20. obstruování velmi potřebné modernizace Uštěhradské dráhy, včetně její stavby její odbočné letiště v Ruzině, kterým opět daleka nejvíc trpí životní prostředí občanů Prahy 6. Mám za to, že Praha 6 je značně problematický vzor. Pravda, podobně postupují některé další městské části, například Praha 10. Jiné, například Praha 3, postupují zhruba jako naše Praha 13. Nic proti řádnému projednání a maximálnímu zapojení občanů do tohoto projednávání. Jen se ptám, jak se má řadový občan zapojit do diskuze k návrhu metropolitního plánu Prahy, který má podobu zajíce v pytli, už na dálku notně zapáchajícího. Je to velmi rozsáhlý materiál, velmi šrafně srozumitelný až nesrozumitelný i odborníkům. Jak se pak k němu mají vyjadřovat laici, navíc systematicky autory metropolitního plánu Prahy obolhávají. Vesměs nemají čas navštěvovat semináře relativně nezávislých odborníků, aby se v problematice alespoň přibližně vyznali.
takzvaný metropolitní plán Prahy předcházel koncept nového územního plánu Prahy s vyhovující metodikou odpovídající platnému zákonu územního plánování a stavebním řádu. V roce 2011 tehdejší první náměstek primátora Tomáš Dudeček prosadil jeho zrušení, včetně zahození řádně vypořádaných asi 18 000 připomínek občanů a organizací. V roce 2012 prosadil nejednoznačné hledání metropolitního plánu Prahy. Prosadil též novou zásadně jednodušší a metropolitní plán Prahy degradující metodiku. Zatímco minulý i současný územní plán Prahy používají 24 barev, to je pod různým odlišným účelem využití, což odpovídá potřebám efektního rozvoje Prahy. Návrh metropolitního plánu pracuje se 4 barvami, s takzvaným nezastavitelným územím, to zůstává, s rekreačním územím, veřejná zelená mimo nezastavitelné plochy, s produkčním výrobním územím, včetně dopravní infrastruktury, a s obytným územím, včetně občanské vybavenosti, sociální infrastruktury, to je škol, zdravotních a kulturních středisek, plošť obchodů a dalších. Metropolitní plán tak reálně velmi málo a proti směru vůbec nereaguje ani funkční využití území. Takový přístup povede nutně k dalšímu nárůstu nekompletnosti výstavby. Zde se důvodně obávat, že se budou stavět pouze holé byty, případně kanceláře plus nezbytná technická infrastruktura. Občanská vybavenost bude vlastně chybět. Za vším se bude muset dojíždět nejednou nejméně žádoucími auty. Místo silnice se bude moci stavět výrobní budova a obráceně bude docházet přetěžování zejména nadřazené technické infrastruktury a tak dále. Architekt Karel Majer upozornil, že jednotné řešené plochy 100x100 metrů jsou naprosto neadekvátní potřebám, které má metropolitní plán zabezpečit. Návrh metropolitního plánu neřeší ani nemůže řešit vztah Praha krát Středočeský kraj. Tím, že vážně omezuje rozvoj okrajových částí Prahy, ale stimuluje rozsáhlou výstavbu za hranicemi Prahy, včetně rozsáhlé dopravy z ní do Prahy a další nárůst přetížnosti silnic a železnic, což je špatné. Srovnání s rozvojem Prahy za jejími administrativními hranicemi před rokem 2020 je jistě na místě. Návrh metropolitního plánu se snaží zásadně posílit roli centra Prahy v městské památkové rezervaci Doba Praha 1, což je hlavním centrem cestovního ruchu, a potlačit regionální centra Prahy, což je nepřijatelné a v příkladem rozporu se snahou o město krátkých vzdáleností. Na Praze 13 má být potlačeno regionální centrum Nové Butovice, což je nepřijatelné. Návrh metropolitního plánu předstíral regulaci značně nepopulární výškové výstavby, zvláště pak na sídlištích. Já se nejce omlouvám, pane kolego, ale tohle skutečně už je na hranici zneužívání jednacího řádu číst v zásadě novinový příspěvek jako místo věcných připomínek metropolitního plánu. Myslím, že ten prostor na lesní vydost asi to úplně není. Já vidím, že máte ještě několik stránek, já jsem chtěl být tolerant jako zastupující předsedajícího. Nicméně tohle už skutečně 8-minutový čtení článku už mi připadá trošku za hranou. Já bych vás poprosil, jestli se ve zbytku svého příspěvku může to skutečně omezit na věcné připomínky. Já se většinou věcí, respektive spoustu těch věcí, které tam tak bezkurychle čtete, se za sebe třeba dokážu stotožit a nemám v zásadě proti těm věcným věcem, které tam asi tak desetiny mezi tím literárním balastem zazněli, tak já se s nimi v zásadě stotožňuji. Prostě proto čistíte novinové články, ale studie s tím přijde poněkud nedůstojné. Děkuji. Můžete samozřejmě svůj příspěvek dokončit, ale poprosím opravdu o věcnost. Díky. Já tady jenom přečtu už ty návrhy na doplnění. Teda je tam jinak to připomínky, není to zásadní připomínky, to už tam pan starosta učinil. Dále místo navrhovaných 4 barev použít opět 24 barev, plán s různým odlišným účelem využití. Dále opustit návrh řešení území pro 100x100 metrech a vrátit se k řešení území podle jednotlivých parcel. Dále v zásadě zachovat způsob využití jednotlivých pozemků na Praze 13 obsažený ve stávajícím územním plánu Prahy. Dále nerušit regionální centrum Nové Butovice. Dále zachovat na Praze 13 stávající památkové zóny a památky. Prvnady dělovat tu památkovou zónu starý 100 důlty. Dále hlavní výkaz metropolitního plánu Prahy, stejně jako současný územní plán Prahy, uvádět hranice přírodních parků a maloplošných zvláštních území. Dále neřešit dostatečně problém parkování aut, respektive pouze tím normativ vážně zaostává za rozstavení automobilce Prahy. Konečně zahrnout jako územní rezervu trasu možného horkovou z elektrárny Holešovice do teplárny Veleslavín a dál do Motola, pokračuje na Prahu 13 a do Řev. Po teplo
Mělníka je mnohem levnější, než by bylo ta teplost, hlavně dodávám. To vše, já bych prosil, aby se ve těch potech masovalo jednotlivě a nebo zásadní připomínky. Já děkuji, zaznamenal jsem hlasovatelný návrh, který potom budeme následně samozřejmě bude hlasováno, ale bude o tom, že mám hlasováno odděleně o všem. Děkuji. Dále, pane Cuvida Prauce, ještě jednou poprosím o to, abyste se neřídili příkladem pana kolegy Zemana, protože mám obavu, že spíš rozšíření těch připomínek o, řekněme, literaturu může vést k tomu, že potom, že to tak zmatrivuje, protože se tam ztrácí to meritum věci, ze kterým říkal, se určitě lze stotožit, takže poprosím skutečně o věcnost a upozorně na jednací řád, který omezuje délku příspěvku. Děkuji a pan Cuvida Prauce. Děkuji za slovo, dobrý den dámy, pánové, budu stručný. Jenom jsem chtěl poděkovat panu starostovi, že zařadil vlastně do toho materiálu všechny naše připomínky za náš klub TOP 09, které prostřednictvím kolegyně Tohlové byly dány, to jsou v podstatě pokrývá to body 1 až 9, takže tam je to perfektní. Včera ráno jsem jednal s panem starostou, musím vyjádřit takovou určitou nespokojenost s dynamickou aktualizací toho materiálu, jako z hodiny na hodinu se to stále vyvíjí, takže jako teď, jako já jsem s ním včera projednal nějaký materiál, že jo, teď jako vlastně došlo k nějaký změně, takže to bych jako si myslel, že když se něco takhle domluví a už se to urovná, takže by to mělo být dodrženo, protože já jako prostě, když jdu tady z práce dopoledne a jsem, jako, tak si mám rychle přečet něco jiného a teď to prostě jako musím nějak musíme připravit. Děkuju. Děkuji a byť nejsem viníkem, tak se samozřejmě omlouvám za ty komplikace. Paní zastupitelka Drhová. Dobré dopoledne. Já jsem chtěla na začátek požádat, jestli by mohlo být to, co tu řeknu, doslova v tom zápisu. Já jsem na začátek chtěla určitě poděkovat za nějakou vstřícnost, kterou jsme vlastně oslovili před asi týdnem s našimi připomínkami vedení městské části, pana starostu, paní radní, místostarosty, s tím, že jsme vlastně to uvedli přesně v tom duchu, že to považujeme za tak zásadní, že bychom měli jako nějaké naše politické půtky tady dát teď stranou a domluvit se. Myslím si, že to, co tu zaznělo, ten proces opravdu z těch dílčích jednání, je to všechno dynamické, nebylo úplně optimální, takže myslím si, že opravdu tady chyběl určitý krok konkrétních jednání nad těma dílčíma připomínkama, nenechat to jenom na zastupitelstvo, jak se teď stalo, protože tady teď už je ten manévrovací prostor vlastně hrozně omezený. Tady bych řekla to, co z toho vystoupení Jana Zemana. Není pravda, že tam byly výtky vůči Praze 6. My jsme konkrétně zmiňovali, jakým způsobem Praha 6 se právě snažila konsolidovat nebo zpracovat připomínky tak, aby k tomu mohli říct co občané, jednotlivé politické kluby a byl to vlastně nějaký proces. Praha 3, která říkala, že to probíhalo stejně jako na Praze 13, tak ta samozřejmě měla výbor územního rozvoje, kde vím, že naši zástupci, kteří jsou v opozici, tak měli možnost o tom debatovat s těmi ostatními a na těch připomínkách se dohodnout. Takže ten formát tady je právě strašně nešikový. Nicméně jsem ráda, že se do toho materiálu, který jsme posílali, dostali i některé z těch dalších připomínek. My jsme posílali ještě vlastně minulý včera odpoledne tak nějakou konsolidovanou verzi těch obecných připomínek, protože to, co tady říkal Jan Zeman, a já se s řadou věcí stotožňuju, ale jak tady taky říkal dobře kolega Zeman Petr, byl to žánr novinového článku. To si tady můžeme prostě povídat, možná to otiskneme, ale nemá to fakticky žádnou váhu, protože teď se pohybujeme v podstatě v režimu stavebního zákona, nějakým zákonem daní prostě formy řízení, kdy i ty připomínky musí mít nějakou formu. No.
Takže vlastně, aby se to mohlo vypořádat, tak rozhodně na ten článek, který prostě tady vlastně Jan Zeman přečetl, tak to nemá žádnou váhu. No, tím se nebude nikdo zabývat. A nám šlo o toto vlastně dopracovat do podoby, aby opravdu městská část mohla se nějakým způsobem potom i odvolávat v případě, že to prostě někdo zohledí. To samozřejmě je jako na hraně. Já jsem i zvažovala, a to nevím, jestli je zase možné, jestli se k těm připomínkám musí vyjádřit zastupitelstvo, nebo jestli jako zastupitelstvo můžeme třeba zmocnit komisi rozvoje, která by za účasti všech politických klubů ještě ty připomínky dopracovala. Tím si nejsem právě jako jistá, že to je možné. K tomu, co máme na stole, chtěla jsem říct ještě vlastně k těm obecným připomínkám. Ten základní problém, který jako my spatřujeme v metropolitním plánu, je, že vlastně se zabývá pouze nějakou urbanistickou kompozicí, jako tím, jak to město jako urbanisticky vypadá, ale neřeší dostatečně ty jednotlivé funkce, jakoby ten život v tom městě. Je to opravdu, je na tom vidět, že to je pohled architekta, výtvarníka, který si jako s tím obrázkem trochu hraje. A vlastně považujeme za důležitý dát nějaké ty obecné připomínky, které by vyjasnily terminologii, které by vlastně požadovaly ještě doplnění té metodologie, jak byl ten metropolitní plán zpracovaný. K tomu se vážou ty obecné připomínky, já jsem to posílala včera odpoledne, takže asi by bylo korektní to projít a říct si, jestli s některými připomínkami problém máme, s některými ne, a dokonce si nemyslím, že by městská část musela trvat na všech těch připomínkách. Jo. Ale k tomu teď právě jako není prostor. Upozorňuji jenom již 5 minut, normálně ano, 3 minuty, takže jenom upozorňuji. Ano, já už budu končit. Čili k tomu, co jsme dostali na stůl, tak my máme opravdu jako zásadní připomínku, nebo nesouhlasíme s tím bodem 9. Nevím, kde se tam tedy vzal, nebo kdo ho navrhnul, ale navržené monofunkční plochy občanské vybavenosti požadujeme řešit jako plochy se smíšeným využitím s možností umístění funkce bydlení. Problém toho metropolitního plánu je, že vlastně on dostatečně nechrání veřejnou vybavenost a občanskou vybavenost. On tam má vlastně jenom tu obytnou, rozděluje vlastně území na produkční, obytné a rekreační. Jo? A vůbec právě ten náš, jako jeden z těch našich námitek je, že dostatečně nechrání veřejnou a občanskou vybavenost. A je to tam právě v těch připomínkách i v našich, která se týká, je to bod 14, jo, který budou jasně vymezeny plochy občanské vybavenosti, nikoli pouze tečky, protože právě tím, že tam teďkon, tam, kde ta občanská vybavenost je, jsou pouze tečky a není úplně jasné to území, tak je tam riziko, že se to bude využívat k jiným účelům. A na rozdíl od toho materiálu, který tu je, tak si myslíme, že by měla být nějaká multifunkčnosti. Rozumí čas. Ano, na Praze 13 prostě zachována, že bychom neměli se upínat jenom na tu bytovou výstavu, že by to mělo být nějak doplněné. Takže náš požadavek nebo náš vlastně protinávrh je navrhnout, vypustit ten bod číslo 9 v těch zásadních připomínek, protože to vlastně není opravdu, není to ani jako správné v tom, že vlastně monofunkční plochy občanské vybavenosti vůbec v tom metropolitním plánu nejsou. Takže ne, tak, děkuji. Dále technicky pan zastupitel Prahus. Děkuji za slovo. Já bych jen chtěl připomenout, že jádro toho materiálu je v tom, že městská část zásadně nesouhlasí s koncepcí tvorby metropolitního plánu. A to je to, o čem tady jako, to je to důležité. A pokud náhodou by jako nějakým způsobem to prošlo, tak pak jsou tyhle ty připomínky, které jako většinou byly zahrnuté a od té desítky dál
Já to beru, ty připomínky strany zelených si myslím, že jsou racionální, jsou jako, myslím si, že jsme projednali jsme s panem starostou a jako já s ním nemám žádný problém, ale co já říkám je, že nemůžeme měnit potom za pochodu. Jako, Děkuji. Pan zastupitel Luňák. No já chtěl jenom doplnit, že ty připomínky má vlastně rada 14 dní, jak se tady zmínil, že nestačilo se to projednat a že to máte na stůl, to mě mrzí docela. Ty připomínky jsme dostali včera, rada ty připomínky, ty, které včera přišly, nedostala, nikdo je nedostal, zhruba před týdnem jsme dostali ty připomínky, které jsou od bodu 10 až do bodu 16. Ale připomínky, které přišly včera odpoledne, a jsou to obecné připomínky městské části metropolitního plánu, které přišly z vaší mailové adresy, tak ty jsme dostali včera odpoledne. Dále technicky pan zastupitel Zeman. Nebyl jenom kakovaný zdrova, uváděl jsem příklad dvojího způsobu projednání, s tím, že jsem říkal, který je lepší nebo který je horší, on jsem potom, jestli jsem nám dozvolen, tak takový to přístup, děkuju. Dále paní zastupitelka Drhová technicky. No já jsem chtěla navázat na to, co říkal kolega Murňák. My jsme skutečně před těma 14 dněma poslali ten základní jako náš výkop s tou snahou vyvolat teda nějaké jednání. Pravda je, že jsme se sešli vlastně až v pondělí a že vlastně jsme to posílali právě tak, aby tam byl prostor ještě třeba před radou to pojednat a možná třeba na základě, já nevím, usnesení rady udělat nějaké jako společné jednání k tomu. Já jsem měla ne takto zpracované, ale vlastně jsem měla ty základní jako body i ty obecné a já říkám, souhlasím s tím, že teď to není optimální jako režim, ale zároveň si myslím, že ty připomínky, které jsme posílali, ty obecné, vlastně vyjadřují to, co tady říkáme obecně, nějakou vlastně konkrétně, v čem jsme nespokojeni a co požadujeme změnit. A myslím si, že je to naformulováno tak, že když by se toto zapracovalo, tak ten metropolitní plán získá prostě mnohem lepší kvalitu. Ale to je vše. Ještě technicky pan zastupitel Murňák. Já jenom doplním, že jsem mluvil vyloženě pak o těch připomínkách, ne o tom dopise z včerejška, ten byl jenom obecný. Děkuji, pan zastupitel, jste se dostal Zeman. Takže ještě na dobré dopoledne, dámy a pánové. Já bych s dovolením teď reagoval na tu diskuzi, která tady vznikla. Zaznělo tady ze strany pana kolegy zastupitele Prause větička o tom, že zaznamená negativně dynamický rozvoj okolo připomínek městské části práce na návrhu územního, respektive metropolitního plánu. Já se totiž ve světle toho, jak jsem si včera přečetl ten píšečí e-mail, uvědomil to, že tady skutečně nejde o věcné připomínky k metropolitnímu plánu a dokonce ani nejde o to, že tady probíhá obsáhlá diskuze o tom, jaké by ty připomínky měly být. Tady jde totiž ze strany klubu Zelených a Pirátů o pokus o absolutní destrukci celého toho připomínkového řízení ze strany městské části Praha 13. Tady se jedná, přestože paní zastupitelka Drhová, cituji, říká, že politické půdky by bylo lze odložití, tak já se domnívám, že právě politické motivy tady hrají tu podstatnou roli, kdy na jedné straně na magistrátu hlavního města Prahy strana Zelených hovoří o maximální zastavěnosti v oblasti Prahy. My naopak jako meritum věci máme to, že nechceme, aby se zastavovala městská část Praha 13. A veškeré připomínky, které byly zpracovány radou na základě toho, jak jsme vnímali námitky občanů, jak jsme vnímali připomínky občanů, ať už v neformálních diskuzích, nebo které byly podány, tak my jsme je zapracovali do toho, co jsme předložili původně. To meritum, jak říkal pan kolega Pravo, cituji podruhé, já se omlouvám, ale skutečně s tím souhlasím, je ten, ta úvodní větička, kdy zásadně nesouhlasíme vůbec s tvorbou a se způsobem, jak se takzvaně dělá od nás bez nás metropolitní plán, jak se načasovává těsně před volbami, jak vidíme úplně průnik developerských nebo jakých skupin do tvorby ad hoc stanoveného, respektive ad hoc připomínkového metropolitního plánu, tak aby se pokud možno stihl schválit ještě před volbami. A potom, když se dějí vůle boží, přestože tady reálně hrozí mnoha milionové až třeba i miliardové soudní spory a tak dále, protože to od začátku dělalo se nekompetentně. Ale to je pořád věcná rovina, ale tady skutečně nejde o věcnou rovinu.
tady ze strany klubu Zelených a Pirátů na Praze 13 se jedná o destrukci připomínkového řízení ze strany městské části. Je to politikum, které je zaměřeno vysloveně proti zájmu občanů Prahy 13, protože my jako zastupitelstvo Prahy 13 jsme zde o to, abychom hájili občany Prahy 13. Samozřejmě, že jako zástěrka slouží některé věci, které se zdají na první pohled racionální, do toho jsou zamíchány věci, které se týkají jiných městských částí, jiných oblastí Prahy. Ne, je zastupitelstvo městské části Praha 13 a já zase mohu říct, že nepřipustím, aby došlo k politizaci této racionální věci tak, aby skutečně městská část zůstala bez návrhu a potom se dalo říct, městská část žádný návrh neměla a na základě toho ten metropolitní plán vznikl v takové podobě, že občané Prahy 13 by se skutečně nestačili divit. Takže není to o racionálnosti, není to o argumentaci, vůbec to není o věcnosti, je to čistě a jednoduše politikum a politikum se v tuto chvíli jmenuje hájení partikulárních zájmů ze strany zelené a zelených a ze strany Pirátů, kdy preferují zájmy kde koho a kde čeho proti zájmu občanů městské části práci nás. Děkuji. Děkuji. Pan zastupitel Zelený. Dobrý den, dámy a pánové, já jsem se původně chtěl vůbec vyjadřovat k tomuto materiálu, nicméně když vidím, co se tady dneska zase děje, tak opravdu chtěl bych v první řadě poděkovat panu starostovi, který nabídl na tomto materiálu spolupráci opravdu všech členů zastupitelstva, každý měl možnost se vyjádřit a všem bylo vyhověno v tomto materiálu. Nicméně po uzavření dohody ve chvíli, kdy materiál je zpracován, tak se mi zdá velice neslušné, a to říkám slabé slovo, dopracovat ten materiál do dalších detailů a tak dále. Je to nekorektní z mé strany, já se podle toho budu řídit, samozřejmě do budoucna doporučuji všem zastupitelům, aby si vzali ponaučení z tohoto materiálu. Ve chvíli, kdy se nabídne spolupráce na jakémkoliv materiálu straně Zeleným a Pirátům, dopadne to takto. Já vám děkuji za pozornost. Díky, pan zastupitel Zeman. No, chtěl bych říct několik věcí. Návrh metropolitního plánu, který dostal ve zastupitelstvu města Prahy, to je taková taška. Možná takový bakuněk, který teda nevím, kdo jí studoval, kdo se v tom byl schopen vyznat, ale asi jich moc nebylo. On navíc je ta matoucí jazyková stránka, zastíraný cíle a nehorázné lhaní, když to řeknu. Proto mi taky připadalo poměrně dlouhé vystoupení. Kdybych dal to uvedení tady v souvislosti, pokud metropolitní nám projde také ty navržené, či v menších úpravách, tak celá práce to šeredně odnese, včetně Prahy 13. Proto jsem taky podal pro to velice ocenil ten první odstavec, který se nakonec před celou návrhu usnesení objevil jako zásadní připomínka, jako tečko. Takže to je, myslím, to zcela klíčové. No, že jsou to určitě zmatky při projednání, to teda delší dobu tomu nepřekvapuje, to je pokud se to tento postup, tak jako není, tak to asi nepřekvapí. Třetí věc je jako, s náma se to moc nepředjednávalo, tak já jsem to jednal dopoledne se starostou, domluvili jsme se naše připomínky, poslal jsem to tady nejsou, tak se mi teďko přednes všechno. Technický pan zastupitel Pastrňák. Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Teď jsem byl rozhodnut nehovořit dneska, ale situace tady vyvíjící se kolem tohoto bodu mě k tomu donutila. V žádném případě se necítím jako otec Fura z pevnosti Borard, ale v každém případě bych vám chtěl připomenout jedno krásné české přísloví. Podej někomu prst, potrhne ti celou ruku. Děkuji. Děkuji, paní zastupitelka Torlová. Dobrý den, děkuji za udělené slovo. Já jsem chtěla poprosit pana starostu, protože myslím, že ta diskuze se nevyvíjí konstruktivním směrem a proto jsem chtěla poprosit, abychom mohli hlasovat. Takže po přihlášeních bych nechal hlasovat o ukončení diskuze. Kdo je prosím o zaznění zvukového signálu pro? Kdo je proti a kdo se zdržel? Děkuji, takže pro 22, proti 3, zdrželi se 4, takže po těch přihlášeních, které mám, to znamená technicky, byl pan zastupitel Mulňák a poté paní zastupitelka Drhová, tak bychom přikročili k těm hlasováním. Pan Mulňák stáhnul, dobře, paní zastupitelka Drhová. Tak děkuji.
děkuji ještě jednou za slovo. Tady toho bylo hodně řečeno, tak já se budu snažit být rychlá. Jednak myslím si, že na většině městských částí, o kterých vím, tak se o tomto bodu, přestože byl předjednaný, hovořilo několik hodin, tak mě to utneme takto rychle. Nicméně, mám pocit, že tady jsme prostě napadáni, jako by to byla nějaká strategie, prostě napadat nás, aniž my jsme třeba ten návrh o hlasování těch připomínek, které jsme poslali včera, podali. Ten jsme zatím vůbec nepodali, my jsme jenom poslali, řekli jsme, že bychom rádi, aby se o tom tady hlasovalo. Zatím jsme ten návrh vůbec nepodali ani v té úvodní řeči, já jsem to neřekla. Řekla jsem akorát, že nepovažuji šťastné, jak celý ten proces jako probíhá a že právě ta debata není podle nás, jako nemůže být tak dobrá, jak bychom, a přínosná, jak bychom si přáli. Pan Zeman ve svém plameném prostě projevu neřekl vůbec nic konkrétního. Akorát to, že jako my jsme ty škůdci. Jo. Ale já tady jsem vlastně rozporovala, se máme bavit. Pochopila jsem, že se nechceme bavit o těch návrzích, které jsme poslali včera odpoledne, a myslím si, že to je škoda. A máme tady teda tento materiál a k tomuhle materiálu já měla konkrétní připomínku. Vypustit navržené monofunkční plochy občanské vybavenosti považujeme řešit jako plochy se smíšeným využitím s možností umístění funkce bydlení. Nevím, co vy si pod tím představujete, ale to jsou přesně ty obchodní centra, které se předělávají na ty bytovou výstavbu. A to mám pocit, že je tady nejvíc jako neurologický bod teď aktuálního dění. Čili my tady vypuštěním tohohle z toho bodu hájíme lidi, kteří se staví proti výstavbě, dostavě obchodního centra na Lužinách, který prostě vystupují prostě do stavbě a předělání obchodního centra Paprsek. A obáváme se, že když tohle z toho budeme požadovat, tak tady můžeme mít bytovou výstavbu, kde se začnou stavit byty nad základníma a mateřskýma školama. Takže takto my se snažíme, jak si vstupovat a hájit zájmy občanů Prahy 13. Proto jsme, jako pokud by mělo tady dojít k nějakému kompromisu, navrhovali jsme vypustit alespoň tento bod. Pak je tady, a já jsem o tom nechtěla mluvit, stávný bod číslo 5, zachovat obytnou funkci na území městské části. Výstavba jiných druhů zástavby by měla být důsledně regulována v souvislosti s potřebami a požadavky daného území. Krásná věta. Ale kde si to má ta regulace a ty potřeby, kde se má jako promítu, o tom je ten územní plán. Jako my to posouváme kam, kdo to jako kdy řekne. Pokud to nebude v územním plánu, tak to nebude nikde prostě definovaný ty potřeby. Čili my jsme chtěli, aby ty potřeby byly definovány v tomhle materiálu. Takže samozřejmě, že jako nemyslím si, že my bychom tady nehájili prostě zájmy občanů Prahy 13 a právě jsme se snažili opravdu držet zpět a nepolitizovat. O 3 minuty upozorňuji. Ano, děkuji, já teda končím, ale jsem spíš z téhle debaty, kdy jakoby prvoplánově jsme jenom napadáni a myslím si, že tentokrát k tomu není úplně důvod. Čili ještě načtu to usnesení, ten návrh toho pozměňovacího návrhu. Navrhujeme vypustit bod číslo 9 ze zásadních připomínek městské části Praha 13. Jak jsem četla, navržené monofunkční plochy občanské vybavenosti požadujeme řešit jako plochy se smíšeným využitím s možností umístění funkce bydlení. Dobře, takže rozprava byla ukončena, technickou nemůžu již přijmout, protože jsme si odhlasovali ukončení té rozpravy. A teď jenom, abych provedl hlasování. Zaprvé tady byl návrh hlasovat o jednotlivých bodech odděleně, dále teda hlasovatelný návrh, který je to vypuštění. Takže nejprve v obráceném pořadí jiný návrh není předložen. Tady máme 8 návrhů pana zastupitele Zemana. Dobře, takže hlasovali bychom ve zpětném pořadí, to znamená, nejprve bychom hlasovali o návrhu paní zastupitelky Drohové, že by byl vypuštěn ten bod číslo 9. Následně bychom hlasovali o tom, že tak, jak navrhuje pan zastupitel Zeman, že by bylo oddělené hlasování po jednotlivých bodech. A následně by byly čteny ty jednotlivé body, tak, jak jsou jak předloženy radou městské části, plus tím, včetně toho doplnění, které bylo rozesláno, a zároveň dále by pokračovaly ty body, které předkládá pan zastupitel Zeman.
Takže nejprve v tuto chvíli bychom hlasovali o vypuštění toho bodu 9, tak jak navrhuje paní zastupitelka Drhová. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 7, proti 15, zdrželo se 7. Takže nebylo přijato, teď budeme hlasovat po těch... Pane Kulíku, jestli se to znamená, tak paní zastupitelka Drhová říkala, že ty návrhy nepodali, ty doplňující, že jenom poslali, že jako já bych chtěl jasnit, jestli teda o nich budeme hlasovat nebo ne. No pokud je nemáte jako návrhový výbor předložený, tak o nich nebudeme hlasovat. Budeme hlasovat pouze teď o tom, kde jsou připomínky městské části Praha 13 metrů tomu plánu doplnění. Tam je to včetně, tam je schválení radou plus ta dohoda napříč politickým spektrem, kde jsou ty body. A dále bychom hlasovali o připomínkách nebo tom návrhu, které máte od pana zastupitele Zemana. O ničem jiném už bychom nehlasovali. Tak. Takže děkuji a teď bychom přistoupili k hlasování. Za prvé, o tom, jestli budeme hlasovat odděleně. Takže budeme hlasovat o tom, zda budeme hlasovat o jednotlivých bodech odděleně. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro? Kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Tak. Teď jenom chci upozornit, v průběhu toho čtení těch bodů není možná diskuze podle jednacího řádu, není možné žádné doplňování, pouze tak, jak jsou ty body předneseny, nic jiného skutečně není možné. Takže za prvé, usnesení. Městská část Praha 13 zásadně nesouhlasí s koncepcí formy metropolitního plánu způsobem načasováním a formou připomínkového řízení, což téměř znemožňuje občanům, aby se v problematice zorientovali. Přípravu a návrh územního plánu hlavního města Prahy považujeme za skandální. Není možné, i kdybyste měl terminus technicus... Ne, to jsou vaše připomínky, já čtu připomínky rady. Prosím, pane Zemane, pane kolego Petříčku, držte si pana Zemana, teď provádím a hlasujeme my. My jako celek, jako zastupitelstvo, není možné do toho vstupovat. Tak, přípravu a návrh územního plánu hlavního města Prahy považujeme za skandální. Požadujeme vrátit metropolitní plán do fáze zadání, případně zásadně dopracovat. Pokud by i tak přes odpor většiny účastníků došlo ke schválení, městská část Praha 13 uplatňuje níže uvedené zásadní připomínky. Budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro? Kdo je proti a kdo se zdržel? Nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Bod číslo 1. Zachovat urbanistickou a architektonickou koncepci stávající zástavby a v žádném případě nezahušťovat zastavěná v závorce v současném územním plánu stabilizovaná konec závorky území, zejména v oblasti navržených transformačních území. Budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 30, proti nikdo, zdržel se 1. K hlasování. Pan zastupitel Vondrovic, prosím do zápisu, přemáčkl se, hlasoval pro. Bod číslo 2. Jasně definovat výškové limity vycházející z výškového uspořádání stávající zástavby, kterou by neměly přesáhnout v závorce tzv. Nepřekročitelná maximální výška hladina zástavby, konec závorky. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Za třetí, zachovat plochy stávající veřejné zeleně, včetně parků a revitalizovaných území bez možnosti zástavby těchto ploch. Budeme hlasovat. Kdo je prosím pro?
kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 31, proti, nikdo se nezdržel. Za čtvrté, zachovat stávající parkovací plochy s možností výjimky zástavby těchto ploch pouze za účelem navyšování kapacity parkovacích stání, v závorce výstavba parkovacích domů, konec závorky. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji. Za páté, zachovat obytnou funkci na území městské části Praha 13. Prioritou by měla být výstavba bytových domů s plochami veřejné zeleně a služeb pro obyvatele. Výstavba jiných druhů zástavby by měla být důsledně regulována v souvislosti s potřebami a požadavky daného území. Nová obytná i jiná zástavba by měla být regulována v závazných územních studiích navazujících na metropolitní plán a doplňující stávající urbanistickou strukturu. Výstavba solitérů bez vazby na urbanistickou strukturu území by měla být vyloučena. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Bodem číslo 6 je, městská část Praha 13 požaduje, aby bylo v metropolitním plánu jasně definováno umístění velkokapacitního záchytného parkoviště při ulici Řevnická, v závorce přemostění rozvojovské spojky, konec závorky, mezi areály Avion Shopping Park Praha a obchodní centrum Metropole Zličín. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 31, nikdo proti, nikdo se nedržel. Děkuji. Bodem číslo 7 je městská část Praha 13 nesouhlasí s umístěním jakéhokoliv zařízení sloužícího k nakládání s odpady v závorce multifunkční recyklační centrum, případně kogenerační zdroj, konec závorky, na území městské části Řepulie a městské části Praha 13. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro? Kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 26, nikdo proti, zdrželo se 5. Městská část Praha 13 podporuje umístění základní umělecké školy na území městské části Praha 13. Po zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Za deváté, navržené monofunkční plochy občanské vybavenosti požadujeme řešit jako plochy se smíšeným využitím s možností umístění funkce bydlení. Po zaznění zvukového signálu bude prosím pro, proti, kdo se zdržel. Pro 21, proti 7, zdržel se 1. Desátý bod, nová výstavba v transformačních územích na Praze 13 bude podmíněna územními studiemi či regulačními plány. Po zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 7, proti 0, zdrželo se 17, nebylo přijato. Za 11. do metropolitního plánu bude doplněna funkce izolační zeleně po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 7, nikdo proti, zdrželo se 18. Centrální park bude vymezen jako nezastavitelné území. Po zaznění zvukového signálu, kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 8, proti 0, zdrželo se 17. 13, nebude rozšiřováno zastavitelné území Nové Vsi, lokalita 405 oproti stávajícím územním plánu, bude zařazeno do stabilizovaných území, aktuálně označené jako transformační a rozvojové, konec závorky. Po zaznění zvukového signálu,
Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 7, proti nikdo, zdržel se 17. Za 14. budou jasně vymezeny plochy občanské vybavenosti v závorce, nikoli pouze tečky. Po zaznění zvukového signálu, kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 7, proti nikdo, zdržel se 18. 15. bod bude upravena výškové regulace tak, aby odpovídala stávající zástavbě zrušit koeficient 21, který se ve stabilizovaném území na Lužinách objevuje. Kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 7, kdo proti, zdrželo se 14. Za 16. bude doplněna perspektiva rozvoje metropolitního regionu a zkoumání potřebné občanské a veřejné vybavenosti s přesahem do Středočeského kraje. Po zaznění zvukového signálu, kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 5, proti 1, zdrželo se 18. Dále bych poprosil návrhový výbor, jestli má připomínky pana Zemana, tak bych si dovolil, jsme skončili bodem 16, takže bych tomu přiřadil čísla, takže za 17. Místo navrhovaných 4 barev použít opět 24 barev závorka ploch s různým odlišným účelem využití. Nechávám hlasovat, po zaznění zvukového signálu, kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 5, 1 proti, zdrželo se 17, nebylo přijato. Poprosím další bod. Za 18. opustit návrh řešení území po 100x100 a vrátit se k řešení území podle jednotlivých parcel. Budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 5, proti 7, zdrželo se 14, nebylo přijato, poprosím další bod. Za 19. V zásadě zachovat způsob využití jednotlivých pozemků na Praze 13, obsažený ve stávajícím územním plánu Prahy. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 3, proti 4, zdrželo se 16, děkuji. Další bod. Bod 20, nerušit regionální centrum Nové Kutovice. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 2, proti 3, 17, zdrželo, nebylo přijato. Další bod, prosím. Bod 21, zachovat v Praze 13 stávající památkové zóny a památky. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 2, proti nikdo, 19 se zdrželo, nebyl přijato. Další bod. Bod 22. Hlavní výkres metropolitního plánu v Prahy, stejně jako současný územní plán Prahy, uvádět hranice přírodních parků a maloplošných zvlášť chráněných území. Tak je popsáno. Děkuji. Budeme hlasovat, kdo je prosím pro,
Kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 4, proti nikdo, zdrželo se 17, návrh nebyl přijat. Dalším bodem, prosím. 23. Neřeší dostatečně problém parkování aut, respektive použitý normativ vážně zaostává za rozsahem automobilizace Prahy. Děkuji, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 3, proti 1, zdrželo se 17, návrh byl přijat, děkuji. A další bod? Za 24. bod, poslední. Zahrnout jako územní rezervu trasu možného horkovodu z elektrárny Holešovice do teplárny Veleslavín a dál do Motola s pokračováním na pravou 13 a do Řeb. Děkuji, budeme hlasovat o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 2, proti 6, zdrželo se 17, návrh nebyl přijat. Má ještě návrhový výbor nějaké návrhy? Děkuji i návrhovému výboru. Tímto jsme se vypořádali s bodem 9 a přikračujeme k bodu 10, který se jmenuje prodej nebytové jednotky. Včetně spoluvlastnického podílu na společných částech budovy a zastavení pozemce podle seznamu nebytových jednotek číslo 17, kdy se jedná o prodej Kočárka, kde je nejvýhodnější nabídce. Paní zastupitelka Drhová. Já se omlouvám, ale protože asi neměla bych jinou možnost, tak tohle to tady říct, tak ještě k tomu minulýmu bodu, takovýhle hlasování není možný. My bychom měli, pokud se tam načtou nějaký nový hlasování, tak to mějte aspoň opravdu na obrazovce. Protože, jako upřímně řečeno, já jsem nehlasovala, protože jsem vůbec tomu jako v této podobě nerozuměla. Jo? A chtěla bych se na to podívat, případně si to doplnit a pak bych hlasovala. Takže to je jenom pro vysvětlení, proč třeba se část našeho klubu u těch bodů jako nevyjádřila. Děkuji, nedoporučuji nastudovat jednací řád, kde o ničem takovém není ani slovo. Bod číslo 10, prodej nebytové jednotky, včetně spoluvlastnického podílu. Bod číslo 10, otevírám rozpravu, nikdo se nehlásí, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 19, nikdo proti, zdrželo se 8, návrh byl přijat, děkuji. Bod číslo, ano, pan ex-ministr. Tam zastupitel nefunguje karta, čili poprosím jenom naše skrutátorky, aby zkontrolovali. Uvést, že jste hlasoval pro, takže poprosím do zápisu, že pan zastupitel hlasoval pro. Tak, bod číslo 11, uzavření smlouvy o zřízení věcného břemene k pozemku 2228 na základě plné moci k T-Mobile Czech Republic. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Rozpravu uzavírám, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel.
všichni pro, děkuji. Pod číslo 12 zase pro poskytování cestovních náhrad zastupitelů, které vychází na základě změny zákona číslo 131/2000 sbírky. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Ještě pan zastupitel Zeman se k tomu hlásí, takže pan zastupitel Zeman. Já jsem chtěl říct jednu poznámku, jak si stát zase udělal jeden dvojitelný nesmysl, že místo by to dál řešil jednotně celostátně, tak to zrušil, ať se to každá radnice řeší po svém a tak papírujeme. Skoro slovo, děkuji. Tak, děkuji za připomínku, končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro, kdo je proti, jako se zdržel. Všichni pro, děkuji. Bod číslo 13 stanovení volebního obvodu pro komunální volby konané v roce 2018, kdybychom stanovili počet zastupitelů 35, tak jak je dnes, a jeden volební obvod, tak jak je také dnes, a jako to bylo zvykově už i v minulosti. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Kdo se nehlásí, končím rozpravu, budeme hlasovat o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, a kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Bod číslo 14. Zpráva o činnosti střediska sociálních služeb za rok 2017, kdy jak v důvodové zprávě, tak v celém tom materiálu máte vypsáno, jak středisko sociálních služeb funguje, a nechám případně na vaše dotazy, pokud byste nějaké měli k tomuto materiálu. Otevírám rozpravu. Pan zastupitel Zeman. Myslím, že ta zpráva ukázala na dobrou činnost střediska sociálních služeb v prvním roce a nějaké dobré se podařilo stabilizovat jeho financování. Děkuji. Děkuji. Uzavírám rozpravu po zaznění zvukového signálu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 30, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Děkuji. Bod číslo 15 je koncepce rodinné politiky pro městskou část na 2018-2024. Poprosím pana zástupce Jaroši, jestli chce nějaký stručný úvod. Děkuji. Minule jsme schvalovali taky koncepci péče o seniory, takže snažíme se jenom, abychom do konce volebního období dotáhli to, co jsme si předsevzali. Doufám, že to nebude nikdo považovat za předvolební kampaň. Já si myslím, že rodinná politika je na to jak nekonfliktní téma, že bude materiál schválen. Děkuji. Tak kolega Mouňák je přihlášen. Dobrý den, já bych ještě požádal, poprosil, jestli to mohlo být uvedený zápisu, že tuto koncepci podporujeme a jsme moc rádi, že jsme mohli se na ní vlastně trošku projektama podílet, že jsem vlastně, že byl navržen do pracovní skupiny sociálních věcí a že se vám líbily i vlastně naše projekty pocitová mapa bezpečnosti, podpora pro setkávání mezi generacemi a zdravá třáska. Tak děkuji, pane kolego, já vás musím trošku opravit. My jsme si tady, mezi námi probíhla taková trošku mailová diskuze, kdy pan kolega Mulňák si domáhal určitých autorských práv. Já jsem trochu byl pokušení, cože tedy chce, jak si, jestli si chce patentovat muž, žena, rodina, dítě, babička, dědeček nebo cokoliv jiného. Myslím si, že jsme to vysvětlili, my jsme to nevysvětlili. Musím vás uvést, nebo vyvést omylu. Protože v této komisi si nebyl, vy si to pletete se strategickým plánem, tam jste v té komisi byl, když si tady navistujete ten materiál, tak na straně 6, tam je pracovní skupina a tam bohužel teda nefigurujete, takže tím pádem jsme přišli o vaše cenné závěry, takže musíte si spokojit s tím, že budete mít obsažený ve strategickém plánu. Ještě kolega Mulňák z technického. Ano, to jsem si samozřejmě všiml, že to jakoby byla jiná skupina. Takže ty naší skupiny, ty naše projekty, proto tady zmiňuji, že jsem rád, že bude použitý.
To je vlastně začít celý. Tak každý, kdo to četl, tak si myslím, že si udělá názor, kdo tedy jak si byl v té pracovní skupině, je to tam poměrně pregnantně popsáno. Takže já s dovolením tedy ostatních zastupitelů bych se k tomu nevracel a s technickou se hlásí kolega Drábek. Já jenom jsem chtěl poznamenat, že je to asi takový vtip, jako to, že se Piráti zasloužili rozklikávací rozpočet. Děkuji. S technickou kolega Mareček. Já jenom s technickou, že pocitová mapa určitě není za hlavy Pirátů. No koment, jak říkala pan Žatovský. Kolega Murňák, je to opravdu technická, nebo chcete vystoupit diskusi? Technická. Z naší hlavy máme dokonce tady zaznamenání v mailech, že jsme tyhle ty projekty poslali. A co se týče rozklikávacího rozpočtu, už jsme v roce 2015 tady interpelovali, že ho chceme. A jste tvrdili nejdřív, že ho neuděláte, a pak jste ho udělali na žádek. Takže kolega Zeban již, nebo kolega Mareček ještě technickou. Já bych chtěl říct, že koncepci do geopolitiky zpracovávala externí firma, která s tou ocitovou mapou operuje i na jiných městských částích, jiných měst. To opravdu není váš nález. Ocitová mapa tady funguje už několik let. Kolegové, já vítám, že tedy, jak se každý se zde vyjádřit, ještě kolega Drátek státní skoro. Já bych chtěl všem poděkovat za tyto cené hodnotky, rozkoukávací rozpočet a tak dále, ale rád bych dal slovo kolegovi Zemanovi, který je vrátí vyhlášený. Kolega Drátek státní skoro. Já, protože tyto věci jsou samozřejmě dohledatelné, tak pan nějak musím upozornit, že jsem s tím přišel v roce 2014 a zároveň s balancováním rozpočtu. Takže ne pouze rozklikávací rozpočet. Děkuji. Je to všechno dohledatelný materiál. Děkuji, nevidím žádnou technickou, takže žádný přihlášený kolega Tomán. Takhle máme tu materiál návrh koncepce rodinné politiky pro městskou část Prahy 13. Pravda, hodně pozdě, ale přece než je tam pak pánu za to. Problém je zpracovat u mě, drželi několik problémů, abych ji pracoval měl. První je snad, to vůbec neřeší otázku problém na bydlící. Já bych poprosil o klid, já slyším ty podniky, děkuji. První věc, strana 7, vůbec neřeší problém na bydlící, což je jako je vložit za problém velice vážný. Druhá věc, na straně 8 je taková asi nepřesnou záměr. Oni tam píše se tam o nárůstu materialismu, kde se myslela ta konzumerismus, hlavně ve hmotné spotřebě. To by asi bylo dobré trošku upravit. Na straně 18, tam se uvádí, že došlo k nárůstu počtu obyvatel, na nárůstu počtu seniorů v České republice z 2 milionů zhruba na 2 miliony osob, což je o více než 4%. 4% to se snad dělají legraci, tam asi mělo být 24%, nebo já teď nevím přesně. A konečně čtvrtá věc, na straně čtvrtá se uvádí, že městská část má k dispozici 80 bytů, to je pravda, ovšem je to malý problém, že ty byty z velké části nejsou volné, takže to městě by tam taky chtělo jako ten text opravit. Tak děkuji kolegovi Zemanovi. Samozřejmě každý koncepční materiály k diskuzi, já bych jenom poprosil tedy jaksi pana Syrového, který zastupuje paní Vildovou, je zde přítomen? Jak jsme na tom s procenty? Jestli 4% platí nebo neplatí? Mohu ještě jenom poprosit, na jaké straně to bylo? Strana 18. Takže to máme tady. Z 1 512 834 na 1 988 o více jak 4,0. To určitě ne. Já teda s volením se vezmu kalkulačku, to je nejhorší, co bych dělat, ale já myslím, že mě ten údaj přepočítáme a opravíme, je to jednoduché. Já si myslím, že to potom teda, když tak mimo jednání, teda když tak opravíme tu koncepci, jestli s tím budete všichni souhlasit, to je technická. Poprosil bych kolegyni Janu Karvovou. Já bych chtěla jenom ocenit v tom materiálu, který jsme dostali na CDčku, množství informací, které občas ani s ním nesouvisí s rodinnou politikou, ale určitě je dobře, že zastupitelé nejenom těch, kteří se specializují na sociální otázky, takže dostali k dispozici takhle ucelenou informaci o té demografické struktuře, potřebách a přáních a představách jednotlivých skupin obyvatel, takže
že to může být, když dnešním, celým dnešním zastupitelstvem se jako červená nit táhne předvolební kampaň některých klubů, tak mohu říct, že tady ten materiál může při dobrém zacházení pomoci jednotlivým stranám pro to, aby jejich jmenovou představy a plány do budoucna skutečně odpovídaly tomu, co občané tady potřebují. Takže si myslím, že to je velice fér a kvalitně udělané. Tak já děkuji za pochválu, že to nebyl předvolební materiál a samozřejmě zpracovatelům koncepce vaše poděkování vyřídím. Kolegyně Trhová je dále přihlášená. Tak já se vlastně přidám k paní Heli Karové, protože tady sice proběhla nějaká výměna ohledně těch konkrétních projektů, ale jinak podobně jako my ten návrh vlastně kvitujeme a doufáme, že nezůstane jen u té koncepce a že se bude prostě v tom následujícím volebním období realizovat. Děkuji kolegyni Drhové, nevidím již nikoho přihlášeného, takže ukončuji diskuzi a budeme hlasovat o materiálu předloženém znění, to znamená, kdo pozadí zvukového znamení je pro, proti a zdržel se. Děkuji. Tak, děkuji, pro 30, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Tak, dalším bodem je informace o, já teď nebudu říkat dlouze ten název, v zásadě dlouho omílané GDPR, takže informace o tom, jakým způsobem je to u nás uplatňováno, poprosím, jestli pan tajemník k tomu řekne nějaké úvodní slovo. Děkuji. Dobré dopoledne, vážené dámy, vážení pánové, zastupitelé. Já bych k tomu možná řekl jenom to, abych to neopakoval. Kdybychom se soustředili vlastně na tu přílohu číslo 2, tak tam jsou pod těmi jednotlivými body ty tečky, jak vlastně celý ten proces probíhal. Začalo to vlastně tím jmenováním pracovní skupiny vlastně více než před rokem a skončilo to tím, že jsme vlastně měli jmenovaného pověřence, informovali jsme Úřad pro ochranu osobních údajů o tom, že ho máme a v podstatě v tom materiálu máte i odkaz na naše webové stránky, to je v závěru té příloh číslo 1, jak vlastně to je vyřešeno na našem úřadě. Já to nechci opakovat. Děkuji. Děkuji panu tajemníkovi, otevírám rozpravu k tomuto bodu. Kdo se nehlásí, končím rozpravu. Pan zastupitel Zeman ještě. Já bych se přitom dovolil, že trošku jedno stát jednak zaspal a druhá věc, když jsou nám vymysleli pořádné komplikace a jestli jsem správně informoval, tak kvůli tomu složil mandát náš kolega zastupitel Lapáček. Je to tak, jo? Nevím, kde berete ty informace. Za prvé, pokud stát zaspal, tak doporučuji Straková akademie, to je pod kopcem a nějaké jiné důvody neznám, nevím. Tak, končím rozpravu, budeme hlasovat o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Dalším bodem je zpráva o plnění usnesení zastupitelstva městské části Praha 13, které předkládá kontrolní výbor. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Končím rozpravu k tomuto bodu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jak by se zdržel. Všichni pro, tak a dalším bodem jsou dotazy a interpelace, které tímto otevírám. Pan zastupitel Zeman, pak pan zastupitelka Drhová, pan zastupitel Petříček. První je, už několika zapéká za tělocvičení základní školy Janského. Tam se, kdo bude zjednána náprava, dostatek upravatý střechy, tak by tam přestalo zapékat. Druhá věc,
Někteří občané tvrdí, že kácení některých stromů pro parkoviště porušovalo nebylo zcela v pořádku, protože také problém vznikl tím, že povolení starý 7 let na kácení mezi některé další stromy dorostly do té velikosti, který požaduje povolení a neměli ho. Tam se, je to pravda, není to pravda, co těm lidem mám říct. Třetí věc, ten písemný rozsah věci, který jsme tady už máme, nebo ještě pořád není. Takže na toto, jak Jánského, tak Belušova bude odpovězeno písemně, abychom ty věci skutečně měli specifikovány úplně detailně a pregnantně. Dále paní zastupitelka Drhová. Dobré dopoledne ještě, já mám dva dotazy a jeden se týká západního města. Teďkon vlastně byly prezentovány nějaké studie pro západní město. Byla tam nějaká diskuze lidí, kteří tam bydlí a ukazuje se, že vlastně ti lidé mají poměrně dost obavu, jestli se podaří zachovat nebo vytvořit i v tomto území nějakou dostatečně kvalitní zelenu, nějaké veřejné prostranství, park nebo něco. Protože to je přesně věc, která zvyšuje kvalitu toho bydlení. Je to něco, na co se tady, s čím se pyšníme tady vlastně na tom zbytku území toho jeho západního města. Už si tam koupili poměrně drahé byty, teď se tam staví dál a ptají se, jako jestli je toto nějakým způsobem, jestli je v tomto nějakým způsobem městská část podpoří. Čili můj dotaz je, jestli městská část vlastně plánuje nějaká opatření pro to, aby i na území západního města vznikla takováto zelená veřejná prostranství, případně park. A druhý dotaz k tomu, který se toho týká, proč vedení městské části nepodpořilo tu naši připomínku k metropolitnímu plánu, tedy požadovat pro transformační a rozvojová území studie či regulační plány, které by toto mohly zajistit. Upřímně řečeno, já si vlastně nedovedu představit žádný moc jiný krok, jak to zajistit, než prostě nějakou formou prostě územní studie či regulačního plánu. Ale to je dotaz. To je první. A druhý se týká vlastně záměru městské části ohledně budoucnosti Haldy Makčupovče. Protože naposledy jsme zaznamenali odporu pana starosty pro vybudování parku a vlastně zase tím, že dneska jste nepodpořili ten návrh k metropolitnímu plánu udělat z tohoto území nezastavitelné a tedy ponechat ho v podobě, jaké je, tak se tady otvírá otázka, co tam vlastně chcete. No? Je to opravdu snowpark, nebo bude to jiný záměr? Děkuji. Tak, já to tady jenom odpředu. Západní město, jsou tam vytvořeny jakési tři studie. Musím říci, že minulý týden, myslím, že v pondělí, přišlo na městskou část, přišel dopis z útvaru rozvoje města, že bychom do středy měli dodat naše stanovisko k těm studiím ohledně západního města. Už jenom to vnímáme jako naprosto prostě zlotřilost, když to tak řeknu, protože abychom měli tři dny na vyjádření ke studii, která se projednává na západním městě, to teda už jsem pamětník, ale to si nedovolil zatím za tu dobu, co si pamatuju, snad nikdo. Proto městská část uplatnila připomínky zhruba obdobné jako v metropolitním plánu, že zásadně nesouhlasíme s koncepcí tvorby té studie, tak jak to zadali, ale v případě, že by to schválili, tak trváme na tom, aby tam byly zachovány nebo vytvořeny parky v souladu s územním plánem, tak jak je namalovaný teď. Tam je vlastně plánováno, že podél Dalejského potoka bude park, který bude následně vlastně procházet stejně jako centrální park celým západním městem a zároveň, že bude vytvořena dostatečná kapacita základních škol a školek. Takže to je k tomu západnímu městu. Potom jste se ptal, proč jsme nepodpořili vaší... Ne, to jste se ptal nakonec. Proč jsme ty studie nepodpořili? No, za prvé musela byste se ptát asi každého zastupitele zvlášť, proč je hlasoval. Nicméně v bodě 5 my přeci říkáme,
že nová obytná jiná zástava, a to jsme schválili, by měla být regulována v závazných územních studiích navazující metropolitní plán a doplňující stávající urbanistickou strukturu. Výstavba solitérů bez vazby na urbanistickou strukturu území by měla být vyloučena. Čili tam si myslím, že je řečeno všechno. Makču Pikču, to bych poprosil předsedu komise územního rozvoje, který mimo jiné vynikající lyžař. Děkuji, pane starosto. Nevím, jestli vynikající, ale lyžuji. No, já jsem trošku jaksi na rozpací, protože tady zazněl, že jsem trošku obviňován z nějaké předvolební kampaně. Ale jestli něco je předvolební kampaň a poměrně nefér předvolební kampaň, tak to je to, co předvádí strana Zelených a Piráti kolem Makču Pikču. Vy se stále dožadujete nějaké otevřenosti, participace a tak dále. Dobře? Rada souhlasila s tím, že všechny materiály projednávané na komisi územního rozvoje, podobně jako záplnání komise územního rozvoje, budou uvedeny na internetu. Vy jste opět dokázali, že žádná unfair rána vám není dostatečně cizí. Jako, protože já nevím, jako, dělejte si volební kampaň na jakékoliv téma s čímkoliv, jakýmikoliv metodami, ale aspoň postupujte navenek, trošku fair. A fér by bylo, kdybychom si tedy jaksi ujasnili, co komise schválila. A aby to bylo všem jasným a tu jsme jakékoliv pochybnosti, tak já bych si dovolil tady přečíst zápis z komise 14. pátek. Komise bere na vědomí předložený záměr snowparku a požaduje, aby v dalším stupni zpracování projektové dokumentace bylo předloženo stanovisko odboru územního rozvoje magistrátu hlavního města, to znamená, zdali to je v souladu s územním plánem, aby byl projekt zpracován dle platných zákonů a vyhlášek a bylo doloženo vyjádření Institutu rozvoje hlavního města Prahy. Poté bude návrh předložen komisi k novému projednání. Nevím, já si myslím, že každý, kdo slyší, nejen kdo umí číst, tak je mu jasné, že takovýto závěr komise schválila. A samozřejmě, jako já vím, že se strašně dlouho v té opozici, jo, ale až se dostanete do nějaké formy koalice, tak jedno ze základních pravidel je, že každé podání má být projednáno a má na ní být zodpovězeno. To znamená ještě jednou, doufám, že by to pochopili úplně všichni, vzali jsme záměr na vědomí, uložili jsme, co všechno má být ve vyjádření a projektové dokumentaci. Pokud ještě i teď z toho budete dále dělat politiku, je mi to líto, ale nic jiného se neudělám. Děkuji. Děkuji, technicky pan zastupitel Pastrňák, pak technicky pan zastupitel místostarosta Zeman, pak paní zastupitel Kadrová, pak pan zastupitel Mareček a pak řádně přihlášení. Takže pan Pastrňák. Děkuji za slovo. Vážené kolegyně, vážení kolegové. Musím se zamyslet nad tím, tady je to technická. Jak už paní kolegyně Drhovi vysvětlit, jestli se nepletu, je to snad už po 3695, co to tady vysvětloval pan starosta, pan Zeman Petr, i kolega Zelený, pro mě už teda, to nevím kolikrát, Makču Pikču je normální navážka, která má být odvezena. Tak nevím, co tam chcete dát za studie, za plány, za všechno tohle. Pochybuji o tom, že vám tam někdo udělá nějaké průzkumy nebo taky. To je normálně bohatůstá navážka, která měla být dávno a dávno odvezena, protože to je všechno za magistrátem. Tak já si myslím, že byste toho fakt mohla nechat, protože jste tady druhý nebo možná třetí volební období. A rok co rok, zastupitelstvo co zastupitelstvo, tady z vaší strany řešíme Makču Pikču. Pan zastupitel Zeman, místostarosta. Takže ještě jednou, dobrý den, dámy a pánové, zase bych se rád vyjádřil k něčemu, co si myslím, že opravdu je poněkud na hranici. Zaznělo tady volení Makču Pikču, myslím všechno. Pan kolega Jaroš přečetl usnesení komise, následně vlastně předložené radě. Já bych tomu chtěl říct jednu věc. Tady přece zase nejde o Makču Pikču. Zastupitelka Drová řekla, že je to s podporou pana starosty. Tím se opět usvědčila ze lží. Toto je prostě sprostá lež, protože pan starosta toto nikdy nepodpořil. Pouze byl účasten na komisi, která to projednala v té formě, jak říkal pan kolega Jaroš, tam nehlasuje, nemá ani hlasovací právo té komisi. Takže se jedná o jasnou lež. Tímto tvrdím, vědomě a záměrně lžete, není to poprvé, pokračuje vaše soustavné lhaní, a to lhaní je zacíleno jedině na to,
aby se restruovala toto zastupitelstvo a je zaměřeno proti občanům městské části. Děkuji. Děkuji. Dále paní zastupitelka Drhová. Já si myslím, že tohle začíná být na hraně osobního napadání, jo? Takže bych opravdu byla ráda, abyste si dával pozor, co tady říkáte. Protože bychom, já jako nejsem příznivec nějakých prostě právních jako řešení těch věcí. Ale my v podstatě, já jsem upozorňovala na to, že, nebo vycházela jsem z toho, že každý máme právě to, co tady říkal pan kolega Postlínák, že vlastně máme na to nějaký názor a ten by se měl objevit právě, protože hlavně Machu Picchu máme k řešení prostě každý půl rok. Tak si jasně říct, co tam chceme, kdybyste chtěl, aby se to odvezlo, tak proč komise neřekne, jako ať to odvezou, nebo že nesouhlasíme s tím, aby tam byl snowpark. Místo toho, já vycházím z toho, a to tady mám, že vlastně je ve volebním programu pana starosty, čtu halu v centrálním parku, proměníme za prostředky soukromého investora na malou sjezdovku s umělým zasněžením v zimě a dráhu pro bajkry v létě. Radnici to nebude stát ani korunu. www.odspraha13.cz, jo. Takže jako nevím, jak můžete, vy tady takhle veřejně prostě napadat. Když já jako z veřejných zdrojů přečtu toto a závěr prostě komise je takový jako říct ani ano, ani ne, tak jako moje interpelace byla. Můžeme si teda říct, co tam opravdu chceme, protože tohle je taková jako podivná hra. My tady jako dopředu opakovaně říkáme, že bychom si přáli, aby háda zůstala zeleným kopcem. A v tomhle jsme prostě jasní a meleme to tady, ano, meleme to tady už hodně dlouho. A jednou je to bobová dráha, jednou je to snowpark a furt se to jako plíživě sem dostává. A dneska mě zarazilo, že když jsme hlasovali o připomínkách metropolitního plánu, kde bychom navrhovali, ať se to stane území nezastavitelným, tím by se to vyřešilo, tak to neprošlo. Tak jenom bych poprosil, aby všichni, kdo mají chytré telefony, aby se podívali na www.odspraha13.cz. Víc vám k tomu neřeknu. Podívejte se na to a uvidíte, co tam je. Tak dále pan zastupitel Mareček technicky. Tak já jenom tohle návrhu projektu, který byl představený, já nevím, kde bylo třeba. Zopakuju fakta, on už takhle to pan místo starosta Jaroš mluvil. Komise pro územní rozvoj uvedla, že předložený záměr bere na vědomí. Opakuju, pouze bere na vědomí. Vyžádal si posudek odboru územního rozvoje magistrátu hlavního města a i pro, je to tak. A chtěl bych zopakovat jednu podstatnou a důležitou věc. Jedná se o ideální záměr developera. Zatím se nic nevěděl. Ideální záměr. Já jenom ještě lehké doplnění k tomu, že my jsme požádali magistrát hlavního města, tak jak mi uložilo zastupitelstvo, aby na svých pozemcích, to znamená na pozemcích pod Machu Picchu, které jsou magistrátní z větší části, aby vytvořil územní studii. Na to nám bylo odpovězeno, mně, jako když jsem to měl uložen zastupitelstvem, že, že na toto nemá finanční prostředky a že to dělat nebude. Takže my jsme vyčerpali skoro všechny možnosti zatím a nikdy nezabráníme tomu, aby někdo nepřišel a nezeptal se, co byste řekli tomu, že bych chtěl na pozemku XY udělat tohle a tohle. To je na všech ostatních pozemcích, takových věcí tady dostáváme neuvěřitelné množství. Já mám plnou skříň takovýchto i hloupostí. Na Machu Picchu už to bylo akvapark za miliardu a půl, potom různé běžecké dráhy, já nevím, co všechno, atletická hala tam byla plánována, všechno tohle nastalo. Teď se samozřejmě před volbami hodí to, že někdo přišel a na komisi se zeptal, co bychom řekli na to, kdyby tam měl být nějaký snowpark. A my jsme na to řekli, že to bereme na vědomí, ať nám doloží všechny dokumenty, které jsou tomu potřeba, abychom případně mohli rozpoutat širokou diskuzi na toto téma, anebo abychom rovnou mohli říct ne, ale na základě nějakých dokumentů a ne na základě prostě toho, že někdo se jenom zeptá, tak mu řekneme rovnou ne, no tak to bych teda, to by to tady dopadlo. Pan zastupitel Jaroš, technicky. Tak já jsem chtěl skutečně jenom technickou, no to tady zaznělo. Vážené kolegyně, vážení kolegové, víte, kdo je vlastníkem? No
hlavní město Praha. Takže my se skutečně můžeme jenom vyjadřovat. Ty okolní pozemky patří soukromým investorům. Já nechápu, nedokážu si představit, že my bychom někomu soukromému vlastníkovi říkali, jak má co vypadat. To za prvé. A za druhý. My pořád projednávat, vyjadřovat se, ale proboha vyjadřovat se můžete k něčemu, co má nějaký racionální rácio. A aby to mělo to rácio, tak my jsme dali do toho zápisu, že žádáme, aby byla připravena projektová dokumentace, vyjádření odboru územního rozvoje, vyjádření IPRu, dodržení všech platných vyhlášek, nařízení zákonů a tak dále, a pak se máme o čem bavit. Jako o čem se chcete bavit? O tom, že někdo se dá malý odstavec, co bychom tomu říkali kdyby? Můžete mi říct, jako, co by byste teda, pardon, je to technická, co by byste teda jako si představovali pod tím, že ta komise bude dělat, automaticky říkat, to se mi nelíbí, to zamítám, děkuju. Pan zastupitel Petříček, technicky. Jenom krátkou technickou, ta hoda má pan Pastrňák pravdu, že je to nalážka. Ale to tam byla tak před 30 lety, teď už je to skoro součástí parku. Ty lidi tam pořád chodí, teď už je to zelený kopec, teď už to není holá navážka, kterou bychom měli odvíct. Teď se to snažíme dostat do toho systému, aby to bylo navázané na park, aby tam ta zelená zůstala, abych to nechtěl odvážit. Jenom lehký, jenom si vás lehký doplněk, jo. Navíc centrální park jako takový, včetně té navážky, byl nějak naprojektován a má nějaká autorská práva. S každou věcí, která se děje nejenom v centrálním parku, ale i u Haldy, jsou prostě spojeno, je spojeno to, že nějakým způsobem je to muselo být projednáno i s autorem vůbec toho projektu. Já vůbec nevím, o čem se bavíme. My se bavíme o cizí zahradě, když to tak řeknu, to není naše. Já když dostávám dopisy občanů a mi říkají, to je naše Halda. Já si pamatuju, když se ta Halda navážela, když mi bylo nějakých 8 let nebo kolika, jezdili jsme okolo, tak všichni strojvláci řvali, odvezte si to, tady je hromada bahna, co tady s tím děláte. Jo? Takže tam jenom vám chci říct za prvý, to není naše Halda, to je Halda magistrátů a někdo čas od času přijde a zeptá se, co byste řekli, kdybych to udělal tohle a tohle. To je všechno. To je prostě celé. Nic víc, nic méně. Pan zastupitel Morňák, tady vždycky. Já bych chtěl jenom doplnit vás, asi jste to třeba na těch stránkách nenašel a najdete to, když tak v kapitole Lepší život na 13. v tom programu. Ohledně té rady, že to máte vlastně ODS právě třeba, že to má program. Možná to ani nevíte, no to ještě pak, když ty ho posmutníš. Paní doktorka Vedová. Děkuji. Já jsem chtěla říci na dotaz pana místostarosty Jaroše, co by se mělo dělat. Přesně to, co jste řekl, pokud vím, že tam nechci nic stavět, tak mi tady může přistát jakýkoliv návrh jenom podnět. A já řeknu děkuji, nechceme. Naším záměrem je, aby to bylo zelené. Protože jako stavět, připravovat územní studie a tak dále, to všechno stojí peníze, je to zbytečný to protahovat. Proč to požadovat, když víme dopředu, že my tam vlastně nic nechceme. No, takže je zarazilo právě na tom zápisu, že jako se bude, že to je takový právě jako úhybný manévr a dala jsem to ano do souvislosti s tím, co má pan starosta v programu. Jo. Ale padlo tady myslím ještě víc věcí, ale teď to vypadlo, tak děkuji. Zastupitel Jaroš technicky. Já nevím, jestli na to potřeba reagovat, mně se to znáte zbytečný, já to přesto risknu. Paní kolegyně, je to komise rady, je to poradní orgán, to není pocitový orgán, který prostě řekne, to se nelíbí, tohle je žlutý, já to chci červený. Jo. To znamená, my ty komisi musíme předložit, my ty radě musíme předložit nějaký závěr. Abychom se toho závěru dopracovali, tak vlastně musíme vědět, co vlastně je tím záměrem. Jako jestli vy si představujete správnou věcí veřejný o tom, že budete určovat, co se vám líbí a nelíbí. Je mi líto teda těch voličů, pokud k tomu dospějeme. Děkuji. Paní zastupitelka Drahová. Děkuji tedy ještě za udělení slova. Já jsem si vzpomněla, co jsem chtěla říct. Vy jste říkal, že to je vlastně pozemek města a tudíž to není naše.
Já chápu rozdělení, když je to v podstatě investor, soukromý investor, tak to skutečně není naše. Pokud je to magistrátu, je to nějaký jako veřejný pozemek a upřímně řečeno vedle vás sedí, teďko nevím, rozhodně zastupitelka hlavního města Prahy, možná předsedkyně komise pro životní prostředí, rozhodně vlivná osoba na magistrátu vedle mě, sedí tady radní magistrátu, čili to je propojené, takže bych to takhle vehementně neříkala a právě výhoda toho je, že to je magistrátu a tudíž tam má městská část poměrně velkou možnost jako nějakou manévrovací vyjednat to, co chceme. Jo? Pan zastupitel zelený technicky. Já opravdu technicky, já bych chtěl poprosit všechny zastupitele, aby jsme se řídili naším jednacím řádem. To znamená, nezneužívali technickou, když si na něco mimochodem vzpomenu, ale opravdu technickou. Ať se přihlásí do řádné rozpravy, kdo chce, ale řádné rozpravě, všichni přihlášení mají šanci říct to, co chtějí, a děkuji. Děkuji technicky, paní zastupitelka Presníková. Já bych jenom k tomu dodala, že zastupuju všechny Pražany jako zastupitelka hlavního města Prahy, nejenom teda 13. A upozornila bych na to, že již 2 roky nejsem předsedkyní výboru pro životní prostředí. Tak, děkuji. Jenom chtěl bych říci, že se omlouvám, pan Moňák měl pravdu, na těch stránkách to je. Musím říci, že pravděpodobně je to hacknuté, protože nic takového. Je to prostě tak, je to realita. Nevím, jakým způsobem se to dostalo. Já to tam dát opravdu neumím. Možná pan Moňák, který se směje, to umí. Děkuji. Pan zastupitel Zeman. Já se tím to omlouvám paní zastupitelce Dorové za své tvrzení o tom, že lže, protože přestože sleduji stejně tak jako pan starosta stránky, respektive stránky ODS, tak jsem jim tam nic takového neviděl. Takže pokud to skutečně je, tak se vám velice omlouvám za svou impertinenci. Pan zastupitel Petříček. Tak, děkuji za slovo, už jsme to tady celý probrali, propravili tu hlavu, takže už jenom to řeknu, jak jsem to tady měl, protože kolegyně Brová mě předskočila. Takže po roce klidu to zase dražíme občany naší městské části, první šílený projekt jsme odmítli už minulý rok a je škoda, že jsme nebyli proti již na té komisi územního rozvoje. V jakém stavu je slíbená studie i pro na daném území statářek, že nejsou peníze, nic nebude. Dobrý. Děkuji, pan zastupitel Vodňák. Já bych měl 2 interpelace. Mě zajímalo ohledně projektu parkovacího domu Studulky a Nové Utovice. Kdo vlastně bude provozovatelem, kolik míst tam bude zdarma pro rezidenty a jestli by nešlo nějak lépe právně zajistit, aby to nedopadlo jako s parkovacím domem Alforova. A pak má druhá interpelace, proč došlo ke změně negativního usnesení rady ohledně výstavby na místě OC Paprsek na souhlasné a vlastně ještě jsme poskytli pozemky jako zázemí pro tu stavbu, že přitom jsem koukal na to předešlé usnesení, tam jste byli jako proti demolici, možná i proti výstavbě, to už si přesně nejsem jistý, ale vlastně tady došlo k relokaci toho usnesení, ještě jsme poskytli naše pozemky vlastně k té stavbě. Tak děkuji, takže na toto bude odpovězeno písemně. Pan zastupitel Pastrňák řádně. Ještě jedno, děkuji za udělené slovo. Mrzí mě, že jsem se přihlásil řádně a když na mě přišla řada, tak pan Petříček odešel. Není tady. Já jsem chtěl jenom reagovat na jeho poznámku, že je sice krásné, že on by to chtěl, ale by to zůstalo v tom stavu, jakém to je. Já bych to možná chtěl také, ale musím respektovat ten step, jaký je. A neustále to je vedené jako deponie. A to je i pro paní Drgovou, která neustále, teda já nebudu říkat, aby říkala, že umělání, teda, že ji napadá, kdy tvrdí furt jedno to samé. Zkrátka, je ta Machu Picchu je neustále vedená jako deponie. Deponie bude do té doby, než konečně magistrát rozhodne, že tu deponie odstraní, protože on je vázán to odstranit. To tam vzniklo normálně stavbou těch sídlišť tady. A jako deponie to tam je, já bych vás rád upozornil, že tam pod tím pozemkem, když ta deponie bude odstraněna, tam jsou normálně inženýrské sítě a docela vážné inženýrské sítě. Tam má motorové ruce, když dostane, se tam něco stane, tak zaplet mám se do nička, nic nestalo teda. Ale jak říkám, kolega Petříček přišel, tak to budu opakovat. Zkrátka je to deponie to bude do té doby, než někdo rozhodne, že to deponie není.
to můžu říkat, je krásné, co bych tam chtěl, aby to takhle zůstalo. Já si vzpomínám na minulé období volební, kdy strana zelených, nebudu říkat jejich představitele, tady bojovali proti Prokopskému vrchu, že tam že nechtějí Prokopský vrch, aby se stavil Prokopský vrch, protože občani se na ně obraceli s tím, že tam je krásná zeleň a že tam chodí venčenci. To byl argument. Ne, to je oficiální argument, že tam chodí a občani to nechtějí, aby se tam nestavilo a městská část, aby udělala něco pro to, aby se tam nepostavilo. Ale to je celou dobu, to jsou kromě pozemí. A ten majitel udělal vše podle toho, co měl udělat podle stavebního zákona. Takže my můžeme chtít, co chceme, ale co tam zkrátka postavil a stojí to tam. A takhle to bude i s tou hladou. Dokud to bude deponie, tak tam nikdo nic nepostaví. A někdo rozhodne, že to deponie není. No, děkuji teče. Děkuji, pan zastupitel Zeman technicky. Já jenom vzpomínám, že mám také nějaký dotaz občana, kolik Praha 13 dala peněz na studie o Machu Picchu. Je to nula nebo? Tak to neodpovím, ale vzhledem k tomu, že to není náš pozemek, tak pravděpodobně nic. Ale říkám to pravděpodobně, protože nevybavuji si, jestli před mnoha a mnoha lety, ale každopádně v poslední době ne, protože to nejsou naše pozemky, část je soukromého restituenta, případně toho, kdo to od něj koupil, a část je hlavního města, čili správu a všechno k tomu vykonává hlavní město, případně ten vlastník těch okolních pozemků. Paní zastupitelka Helíkarová. Chtěla bych se zeptat na parkování na střeše parkovacího domu na Ložina, jak se... My jsme podali návrh... My jsme zainteresovali exekutora, exekutor se obrátil na soud, jestli může začít vykonávat exekuci a soud v Písku rozhodl o tom, že nejdřív musí soudně rozhodnout o tom, že může začít vykonávat exekuci. Takže to je prostě, teď je to v rukou moci soudní a justice. Děkuji. Dále do dotazů a interpelací nemám nikoho přihlášeného. Poprosím od různé, zda se někdo hlásí. Občan se hlásí do různé. Děkuji, máte slovo. Tak vážení, já už jsem jednou vystoupil. Myslím si, že vystupovat vůbec nebudu. To moje první vystoupení vzniklo tady na základě vystoupení pana Petříčka a paní Drhové. Já bych tam ještě doplnil některé věci, protože jsem byl nepřipraven svým způsobem, protože nevěděl, k jakým koncům to povede. Opravdu ta péče o seniory je záslužný čin městské části Prahy 13, místo starosty pana Jaroše a sociálního výboru pod vedením pana Marečka. Dále bych chtěl poděkovat jménem seniorů některým zastupitelům, kteří chodí na jednotlivé kluby, ať už je to pan Drha, ať už je to pan Pastrňák, jo, pan Mareček. Pokud bych na někoho zapomněl, tak mi to promiňte. Jo. Včera třeba proběhl krásný koncert pro seniory Prahy 13 ve Spolkovém domě. Jo. Zeptejte se těch důchodců, kteří tam byli, a uslyšíte pouze samou chválu. To je jedna věc. Druhá věc je, jak už jsem tady řekl poprvé, jsem tady na tom zasedání zastupitelů a úplně mě obcházejí mrákoty, jo, z toho jednání, jak to tady probíhá. Nevím, proč se pan Petříček směje, protože on je jeden z těch, kteří působí na můj krevní tlak, s kterým se léčí. Jo. A nevím, jestli symbolicky zrovna dnešní zasedání zastupitelstva je v den, kdy je venku připravený den zdraví. Jo. Já tam asi tady z toho jednání odejdu se zdravím podlomeným, i když je to moje věc, protože mě nikdo nenutil, abych sem šel. Jo. Ale já jsem opravdu takovýhle průběh nečekal, jo. A dokonce vítám, že přišel i pan ředitel fakultní nemocnice Motol, bývalý minister zdravotnictví, protože si myslím, že někteří jedinci z řad zastupitelů, jo, a vůbec se divím, že se do zastupitelstva mohli dostat, protože by měli asi požádat o psychiatrický vyšetření. Pane ředitel, jestli můžu poprosit,
klidně věnujte péči na vašem psychiatrickém oddělení, protože někteří prosím, by si to opravdu zasloužili. Prosím? Omlouvám se, poprosím věcně, bez invektiv, děkuji. Chtěl jsem pak říct ještě jednu věc, ale tu teda radši říkat nebudu. Protože pan Ždánský tady ani není, já už jsem mu to vysvětlil, ale nebudu to teda prezentovat veřejně. Pokud byste měl pak zájem, pane starosto, tak já vám to řeknu mezi čtyřma očima, jo? Děkuji, děkuji za to, že jste mi dali slovo. A... Děkuji, ale mohu vás ujistit, že to jste zažil ještě to klidnější zastupit. Pokud mi to zdraví dovolí a venku to se mnou nesekne, tak příště přijdu za vás. Děkuji, dejte se dohromady na ně zdraví nejdřív. Pan zastupitel Petříček, poté paní zastupitelka Drbová do různého. Tak, já jsem chtěl počkat, když to tady zaznělo, v této souvislosti na Štěpana už si nás pozve na ten zdraví, takže rozměrem výboru 21, teď to určitě. Děkuji, dále paní zastupitelka Drbová do různého. Já jsem chtěla tady v návaznosti na to, co tady bylo řečeno, jenom obhájit náš postoj, že my jako nemáme nic proti tomu a vítáme samozřejmě péči o seniory. Vidíme to jako důležitou část vlastně činnosti radnice, ale rádi bychom, aby vlastně byly podpořeny právě takové ty vaše aktivity, které myslím si, že jsou nyní pozdržovány v těch volnočasových letech, kde byly i kluby seniorů právě podporují jejich celoroční činnosti. A my se tady jenom dohodujeme ne, že o tom, že se mají podporovat seniori, ale i trochu jako jak, jo? Čili my máme občas výhrady, že bude prostě přímo ze sekretariátu tam místo starosti, ale tím ho jako nijak nesnižuju to, že dělá pro seniori, co může. My vám to prostě vymyslíme, jak se máte bavit. Děkujeme. Pan místo starosta Jaroš. No, mě to nedá, já teda jako vůbec mě nenapadá, kdo z radních by ty seniory měl řešit, když to mám já v kompetenci jako radní pro sociální otázky. Myslíte, že by to bylo lepší přehodit radnímu pro majetek, nebo? A děkuji, dále do různého, nemám nikoho přihlášeného, čili tímto jsme vyčerpali body, končí jednání zastupitelstva, tři krásné prázdniny a těším se v září, na shledanou.